Prosím, z dnešního jednání zastupitelstva se omlouvá paní Dostálová, pan Král mě avizoval, že se bude omlouvat a možná dorazí později. Promiňte, já se omlouvám, tady mám plnou poznámku, pan Kříž, promiňte, omlouvám se ještě jednou, poprosím vás, ať se posadíte. A další omluvený je zastupitel Pavel Hečko. Já poprosím Honzu Birkeho, protože mě požádal o slovo, o krátký doplnění k této omluvě. Já jsem pokládal za nutné, protože jsem ve spojení nejenom s vedením nemocnice, kde Pavel leží, ale i s jeho ženou. Tak doufám, že nic neřeknu, co by bylo v rozporu s lékařským tajemstvím. Nicméně chci vám říci, že jednu chvíli a jednu dobu ta situace byla velmi, velmi, velmi vážná. A je to zhruba 2 týdny, 10 dní zpátky, kdy to bylo velmi, velmi katastrofální. Do rána se to vylepšilo, myslím, že to bylo minulý týden ve středu. A musím říci, že konečně po... A teď se domnívám, že já jsem onemocněl 9. a Pavel 10. odvezli do Náchodské nemocnice, kde ho dali do umělého spánku a pak se převážel další týden do Všeobecné nemocnice na ECMO, protože musí být na ECMO. Jenom pro vaši informaci, Pavla v minulý týden ve čtvrtek odpojili z ECMA konečně po x dnech tedy. A v tuhle chvíli začal dýchat sám, nicméně ten stav je pořád velmi, velmi, velmi vážný. To znamená jinými slovy, bohužel ty plíce jsou dobitý neuvěřitelným způsobem, to znamená on vlastně a teď lékaři mě prominou, protože to neřeknu asi přesně, to znamená on vydýchává ten kysličník uhličitý, který jde zpátky do řečiště, to znamená ta saturace je velmi nízká. Bohužel se k tomu přidalo zánět, který vlítnul mu z toho ECMA do těla, takže aby toho nebylo málo, začalo se to celé komplikovat. Nicméně v pátek k němu pustili manželku po měsíce a půl a musím říci, že v pátek s ním půl hodiny mluvila. Pavel je ne ve spánku, ale je vlastně, jak se to říká, je utlumený maximálně, ale vnímá. Vnímá hlasy a vlastně v sobotu úplně neuvěřitelný zázrak, úplně Pavel poprvé bez teploty, dokonce mu nechala ochutnat slivovici z houbičky, aby prostě měl nějakou tu terapii, vnímání čuchu a chuti a tak dále. A musím říci, že jako bylo to všechno hrozně příjemné a Dana, myslím jeho žena, z toho měla úžasný pocit, dokonce se poprvé po 2 měsících zasmála, protože prožívá samozřejmě obrovský peklo a celá rodina. Takže Pavlovi držme palce a je tam mírný progres k lepšímu, ale ta situace je opravdu velmi, velmi vážná pořád. Děkuji za pozornost a omlouvám se, nejsem tak dlouhý. Děkuji, Martine. Tak já děkuji za doplnění informací k této omluvě. Myslím, že za nás za všechny můžu říct, že držíme palce a pevně věřím tomu, že Pavelečko se brzy mezi nás zastupitelé vrátí. V jednacím sále zastupitelstva ještě není přítomná zastupitelka Dana Kracíková, ta však projevila zájem zúčastnit se dnešního zasedání zastupitelstva distančním způsobem prostřednictvím videokonferenčního jednání, což jim bude samozřejmě umožněno. V případě, že Dana nebude přihlášena, tak jsme se domluvili, že se odhlásila dobrovolně a není potřeba podnikat žádný jiný další organizační věci, které by souvisely například s tím, že budeme čekat na hlasování a podobně. Dano, vítej mezi náma, slyšíme se, vidíme se. Děkuji. Dovolte mi prosím několik poznámek k organizačním záležitostem dnešního zasedání zastupitelstva. Žádám všechny přítomné, aby po celou dobu jednání používali ochranné prostředky dýchacích cest. V připravených složkách máte uložený návrh programu 4. zasedání zastupitelstva Královéckého kraje, tiskopisy na případné návrhy na usnesení k danému bodu programu a na dotaz člena zastupitelstva. Návrhy prosím odezdávejte přímo návrhové komisi. V případě ručního sčítání hlasů prostřednictvím skrutátorek určil vedoucí odboru organizačního a právního tyto skrutátorky: Andreu Olšákovou, Michalu Klimešovou, Naďu Luňáčkovou a Renatu Kopáčkovou. Za zapisovatelku Ivanu Nesvačilovou.
V případě ručního hlasování bude využito zjednodušeného systému hlasování, to jest bezmenovitého záznamu hlasování do protokolu. V případě, že by se některý zastupitelů dožadoval jmenovitého hlasovacího protokolu při takovémto ručním hlasování, musí na tuto skutečnost předsedajícího upozornit před zahájením takového hlasování. Dále sděluji, že zápis ze třetího zasedání zastupitelstva kraje byl ověřen bez připomínek, přesto činím ještě dotaz, zda někdo z členů zastupitelstva má námitky k zápisu třetího zasedání. Nikoho nevidím, to znamená, nemá souhlas s občanským zákoníkem a jednacím řádem zastupitelstva a výboru zastupitelstva Královéckého kraje si vás dovolí upozornit, že z jednání zastupitelstva se pořizuje videozáznam, který bude následně zveřejněn na webových stránkách Královéckého kraje. Zároveň dochází k audiovizuálnímu online přenosu zasedání zastupitelstva prostřednictvím webových stránek. Než přestoupíme ke schválení programu zasedání, předkládám zastupitelstvu k hlasování návrh na složení návrhové komise. Dovolím si požádat a oslovit, jestli by předsedkyní komise by byla Pavlína Springerová. Děkuji. Členové komise, člen zastupitelstva Zdeněk Podal. Děkuji. A standardně Petr Adámek, vedoucí oddělení legislativního a právního. Má někdo nějaký jiný návrh, po případě připomínku? Není tomu tak. Dovolím si nechat tuhletu chvíli hlasovat, kdo je pro, proti, kdo se zdržel hlasování tady na zastupitelstvu. Konstatuji, že v sále zastupitelstva 39 pro, nikdo nebyl proti, jeden se zdržel. A zeptám se distančním způsobem přihlášené kolegyně Dany Kracíkové, prosím. Jsem pro. Konstatuji, že tento návrh byl přijat, 40 pro, nikdo nebyl proti, jeden se zdržel. Konstatuji, že návrhová komise byla zvolena ve složení Pavlína Springerová, Zdeněk Podal a Petr Adámek a žádám je, aby se ujali svých funkcí. Za ověřovatele zápisu z dnešního zasedání zastupitelstva navrhuji Janu Šandovou. Děkuji. A Aleše Dohnala. Také děkuji. Má někdo jiný návrh? Není tomu tak. Opět nechám hlasovat. Prosím, nejdřív v sále zastupitelstva, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel v sále zastupitelstva. Poprosím Danu Kracíkovou. Jsem pro. Konstatuji, že tento návrh byl přijat. 42 zastupitelů pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. Ověřovateli zápisu 4. zasedání zastupitelstva Královéckého kraje byli tak zvoleni Jana Šandová a Aleš Dohnal. A nyní již k návrhu programu 4. zasedání Královéckého kraje. Předložený program 4. zasedání zastupitelstva byl Radou Královéckého kraje doporučen k schválení usnesením číslo RK/8465/2021 ze dne 8.3.2021. Má prosím někdo z členů zastupitelstva další doplňující návrh nebo připomínku k navrženému programu dnešního zasedání? Tak přihlášení postupně zastupitelé, nejdřív Aleš Dohnal, prosím. Dobrý den, já mám jeden bod navíc, je to změna ve výboru pro dopravu členů, takže předávám návrhový komisi. Děkuji. Prosím, další přihlášený kolega Zdeněk Fink, prosím. Dobré odpoledne. Já jsem chtěl poprosit o jeden bod navíc, o jeho zařazení za 46. bod, nebo je mi to v podstatě jedno kam. A jde o to, o žádost společnosti oblastní nemocnice Trutnov o prodloužení termínu realizace projektu Přístroj pro identifikaci mikroorganismů. Jde o to, že jsme se koncem minulého týdne dozvěděli, že firma, která má přístroj dodat, nestihne ten termín z důvodu zátěže covidové ve firmě a poprosila o měsíční zpoždění s tím, ale že je ten projekt dotačně financován z našeho kraje a uzávěrka byla 31. března, tak prosíme o to, aby mohla být až na konci dubna. V opačném případě
by to Trutnovská nemocnice platila ze svého. Tak děkuji za dovysvětlení, proč to dáváme takhle na stůl. Děkuji a prosím, třetí přihlášen, zastupitel Jiří Štěpán, prosím. Dobrý den, pane hejtmane, bych rád požádal o zařazení nového bodu s názvem Informace o stanovisku Královéckého kraje ve věci žádosti elektrárny Opatovice AS o udělení výjimky z emisních limitů oxidu dusíku a rtuti. A pokud bude zařazeno do programu, prosím o zařazení do bloku pana náměstka Bělobrádka. Děkuji. Prosím, ještě nějaký návrh? Nikdo se nehlásí a já si teda dovolím hlasovat postupně o všech těchto návrzích tak, jak byly znesené od konce. To znamená, nejdřív bychom hlasovali o doplnění programu o bod informace o stavu situace v elektrárně Opatovice, který by byl zařazen do bloku pana náměstka Bělobrádka. Prosím, nejdřív sále, kdo je pro, proti, kdo se zdržel hlasování. Konstatuji, že 40 bylo pro v sále, nikdo nebyl proti, jeden se zdržel a poprosím distančně připojenou Danu Kracíkovou. Jsem pro. Tento návrh byl přijat, 41 pro, nikdo nebyl proti, jeden se zdržel. Další žádost o doplnění programu byla zmíněná žádost nemocnice Trutnov. Jedná se pouze o posunutí termínu, s kterým musí souhlasit zastupitelstvo v souvislosti s dotací, která byla poskytnuta ze strany Královéckého kraje. Prosím, nechám hlasovat o doplnění tohoto bodu do programu, a který by byl bodem číslo 46. Kdo je pro, proti, kdo se zdržel v sále zastupitelstva? Nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. A prosím, Dana Kracíková. Jsem pro. Děkuji. 42 pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. Tento návrh byl také přijat jako bod číslo 46. A první návrh na doplnění programu byl změna ve vedení dopravního výboru, tak jak nám ji předložil zastupitel. Změna v členech. Členech, promiňte, já se omlouvám. Změna zastoupení členů ve výboru dopravního. Prosím, nechám hlasovat o tomto bodu rozřazení. Na závěr dnešního programu rady, kdo je pro, proti, teda zastupitelstva, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Nikdo nebyl proti, nikdo se zdržel a vyzývám Danu Kracíkovou, prosím. Jsem pro. Děkuji. 42 pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. I tento návrh na doplnění programu byl přijat. A nyní poprosím o hlasování takto změněného návrhu programu dnešního čtvrtého zasedání zastupitelstva v sále zastupitelstva. Kdo je pro, proti, kdo se zdržel? Nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. A Dana Kracíková, prosím. Jsem pro. Děkuji. 41 pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. Schválili jsme návrh dnešního programu čtvrtého zasedání zastupitelstva Královéckého kraje. Nyní si dovolím překročit bodu číslo 1, čímž je informace aktuální pandemické situaci v Královéckém kraji a dalších souvisejících věcí, jako je situace ve zdravotnictví a očkování. Poprosím kolegy, jestli by mě učili ovladač. Jako vždycky jsme to měli připravený, tak já jenom snad konstatuji na začátek. Prosím, po 2,5 měsících od poloviny prosince, kdy ta situace byla velmi na hraně, nejenom z hlediska kapacit vývoje epidemie a vůbec zvládání ty situace v našem kraji, se zhruba od začátku března zásadním způsobem zlepšila a 2 týdny za sebou zaznamenáváme značný pokles ve vývoji epidemie počtu nově nakažených osob v našem kraji. Dovolil jsem si velmi stručně přehledně připravit vám základní informaci, kterou máte od dnešního rána aktualizovanou a
náhradou usnesení dnešního zastupitelstva, takže jenom zdůrazňuji, za poslední týden 2571 nových případů onemocnění, což je průměr 367. Připomínám, že když bylo úplně to nejhorší období, tak jsme měli až tisíce případů denně. V tuto chvíli jsme třetí nejlepší kraj z hlediska vývoje epidemie a vůbec těch trendů, které zaznamenáváme v České republice. Tady vidíte přehledně, jak vypadaly jednotlivé grafy, respektive vývoje počtu nově nakažených v průběhu jednotlivých týdnů. Opět zdůrazňuji, že vlastně ta situace začala v polovině prosince, držela se nás jako v jednom z mála krajů ty 2,5 měsíce, následně už vlastně třetí týden za sebou začíná se stabilizovat, anebo mírně klesat, nebo výrazně klesat v těch posledních 14 dnech. Je to dáno mnoho důvody, ale samozřejmě asi ten nejdůležitější 10 týdnů se epidemie v našem kraji díky mnoha skutečnostem, jako britská mutace a podobně, postupně stěhovala po jednotlivé části našeho kraje a jednou chvíli byl okres Trutnov nejhorší, pak následně Náchod, Hradec Králové a následně to budu deklarovat na dalších snímcích. Tady vidíte postupně vývoj, tak jak eventuálně procházel těmi jednotlivými okresy, když jsme měli vyhráno okrese Trutnov, tak jsme se trápili s Jičínem a s Náchodem. Dá se to vysledovat v té prezentaci, kterou máte k dispozici. Tady pro zajímavost takhle vypadá pokles v těch jednotlivých týdnech od toho bodu zlomu, který se odehrál někde na přelomu února a března. Víte, že ten pokles byl různý, nicméně asi ten nejdramatičtější byl v Trutnově, má to také svoje vysvětlení. Tadyhle si jenom pro zajímavost křivka počtu nových případů v těch 7denních intervalech, včetně křivky, která znázorňuje počty úmrtí. Je tam určitá souvislost, ale nedá se dramaticky přesně říct, že počet nových případů znamená zvýšený počet úmrtí a podobně. Vždycky to má nějakou návaznost, doběh a nějaké okolnosti, které to ovlivňují. Tohle je velmi zajímavé. Všimněte si, že od začátku listopadu jsme klesali, do toho přišly třídy, první, druhá, která se vracela do základních škol, spadli jsme na třetí stupeň PSA, následně školy se otevřely, první, druhý třídy, stoupalo se ve všech kategoriích, nicméně asi nejvíc jsme byli postiženi ty kategorie do 15 let, je to asi na nějaký podrobnější rozbor, který tady teďka s tím nechci zdržovat. Následně vidíte, že situace se stabilizovala a dokonce ani takový ty jako prostě ostře zmiňované věci jako uzávěra okresu Trutnov a podobně neměla v tom kraji nějaký zásadnější vliv, v okrese Trutnov měla. K tomu se následně dostanu, lockdown, následný pokles, ale myslím si, že to nedá se říct, že to je díky opatřením, je to podle mě, nebo určitě díky opatřením taky, o tom nechci polemizovat, ale na druhou stranu, tak jak jsme to postupně vyhodnocovali, je to také dáno tím, že jsme tady prostě 10 týdnů si s tou pandemií užívali a ona takzvaně si našla to promoření v rámci našeho regionu. Číslo R dlouhodobě v tom horizontu těch problémových týdnů, který jsme tady měli, se teďka držíme kolem čísla 0,8, naposled to bylo číslo 0,78 reprodukční. Tak jenom ve velmi rychlým sledu. Tohle to je ten začátek od poloviny listopadu, vždycky po 14 dnech. Všimněte si, jak se postupně ten vývoj epidemie odrážel v těch jednotlivých oblastech. Samozřejmě připomínám, ta červená, to je ten největší nárůst těch týdenních počtech průměrných. Tady jsme někde na začátku prosince, to je v období, kdy jsme začali klesat z ty druhé vlny. Následně od poloviny prosince postupně začínáme se zvedat. My jsme vlastně najeli na třetí vlnu, kterou jsme nikdy neopustili až do konce toho února. A takhle to vypadalo v té třetí vlně. Postupně jednotlivý mini regiony, které byly zatížené, tohle to je těsně před Vánoci, následně před koncem roku, kdy vývoj epidemie v našem kraji kulminoval. Tohle to je těch první to období ledna přelomu roku, kdy ta situace byla opravdu asi nejhorší a samozřejmě se projevovala i na zajištění zdravotnické péče. A postupně se v tom regionu epidemie posouvala v těch jednotlivých místech, utlumovala se. Byl to Rychnov částečně, následně to šlo kolem Trutnova směrem na Hradec a tady ke konci ledna, na začátku února, už vidíte ten posun do těch částí jihozápadu, Jičínska, částečně ty západní části Hradecka. Tohle to je polovina února, následně se dostáváme někdy k tomu závěru února.
Takhle vypadá ta situace na přelomu února-března, kdy poměrně těch flíčků červených tam je ještě dost, ale já jenom připomínám, že to bylo období zlomu, kdy se to postupně začalo snižovat, takže z těch nejvíce obydlených částí to šlo do těch nejméně a následně tady jen vidíte polovina března a takováhle je situace teďka v tomto období, kdy máme menší ohniska v některých lokalitách. Vývoj epidemie má výrazný vliv na zajištění zdravotní péče. Je tam doběh zhruba 14 dnů. Vždycky, když ten trend byl na vzestupu, tak jsme měli obrovské problémy se zajištěním především ty lůžkové kapacity, částečně personální. Pamatuju si čísla, že jsme tady měli plus minus 300 lůžek, nakonec jsme byli i v čísle, že jsme tady měli 850 lůžek. Je to prostě operativa, každý den se vyhodnocovalo, co a jaké lůžka budeme dávat dispozici pro covid pacienty. Prosím, zejména to je vždycky velmi náročný z hlediska IPových lůžek, protože jakmile ta intenzivní lůžka použijete na covid, tak tím ubíráte lůžka, které máte dispozici pro ostatní onemocnění, jako jsou infarkty, mrtvice a podobně, a to si taky musíte nechat. Jenom pro zajímavost dnešnímu datumu, volná intenzivní lůžka 15%, teda promiňte, přes 10%, 15 volných lůžek. Vidíte, že absolutně nemáme problém se standardníma lůžkama. Tak jako nám na začátku roku pomáhali jiný kraje, i my pomáháme a hospitalizujeme pacienty z jiných regionů. Tenhle je stav, který máme dneska momentálně ve všech nemocnicích, 681 lůžek, které jsou k dispozici. Jenom pro zajímavost ještě jednou zdůrazňuji, tohle je pohyb na IPových lůžkách, bez ohledu na rozlišení, jestli se bavíme, ne, tohle je covid pacienty, promiňte, takže tohle je o covid pacientech, využití ventilátorů a dalších technických prostředků. Tohle už je dostupná kapacita, kterou máme pro veškerou péči jinou než covid pacienty. Tam se pohybujeme řádově mezi 10-20% volné kapacity, což už se dá označit jako stabilizovaný stav v našich nemocnicích, nicméně ještě to neznamená, že se můžeme vrátit do běžné zdravotní péče. Tak nasazení armády postupně, jak se ta situace u nás zlepšuje, tak samozřejmě není možný, abychom trvali na takovém nasazení armády. Všechno probíhá v diskuzi především s představiteli nemocnic. Používáme armádu především kvůli odběrovým místům a myslím, že budeme postupně utlumovat jejich činnost ještě více. Tak situace sociálních zařízení, ano, ty čísla jsou malé, na druhou stranu, tak jako jsme prožívali epidemii v kraji, tak jsme ji prožívali v sociálních zařízení. Prošla pandemie prakticky skoro každým domovem pro seniory. Já jenom oceňuji, že kdykoliv bylo něco potřeba, tak jsme byli schopni zajistit režimové opatření, tak aby k tomu nedocházelo. Tak, nebo abychom se pokusili minimalizovat ten průběh epidemie v těch daných domovech pro seniory nebo sociálních zařízení. Jenom pro zajímavost tuhleto chvíli. Omlouvám se, jestli to je méně čitelné. Příště se polepšíme. 70 tisíc, něco více jak 70 tisíc naočkovaných vakcín. Ta situace je taková, že máme doočkováno AstraZeneca. V Moderně nemáme asi zhruba 3 tisíce dávek naočkovaných, ale prosím, protože není jistá dodávka vakcín Moderny, tak si je necháváme na druhou dávku, prostě nemůžeme je vyočkovat, protože bychom neměli možnost ty pacienty v termínech očkovat druhou dávku, takže vidíte, že to je půl na půl z toho zásoby, kterou jsme dostali. A očkování Pfizeru je ve své podstatě na 100%, protože si jenom uvědomíme, že každý den naočkujeme minimálně 2000 plus minus vakcín Pfizeru a další závoz nás čeká do nemocnic až ve čtvrtek, takže my máme teďka přesně kapacitu na ty 3 dny, abychom mohli očkovat pondělí, úterý, středa a budeme mít vyočkováno na 100%. Tadyhle je graf, který znázorňuje, že máme k dispozici zhruba 76 805 vakcín, naočkováno 70 646, jak jsem říkal, průměr očkování za den a to, co si necháváme a to, co vlastně nemáme naočkováno. Takže my, kromě ty Moderny, budeme mít naočkováno v případě dalšího závozu. Tak počet očkování po jednotlivých kategoriích věkových. Já tady zdůrazňuji, že dochází k očkování především v té rizikové skupině od 50 vejš. Samozřejmě dodržujeme pravidla, které jsou stanoveny 80 plus 70 plus rizikoví pacienti. Do toho učitele, částečně integrovaný záchranný systém. Udělejte si představu, že zhruba 60% dávek jde na ty seniory. Následně ten zbytek, že rozdělujeme mezi rizikoví pacienty, učitele a
představitele integrovaného záchranného systému. Do toho teďka v těchto dnech bude vstupovat ještě očkování těch opravdu rizikových pacientů s těmi kody, které budou mít dispozici, pokud se budou hlásit přes rezervační systém. Počet osob, který mají dvě dávky, přes 17 000. Při srovnání krajů si myslím, že jsme na tom velmi dobře. Vždycky jsme nad průměrem, pohybovali jsme se mezi druhým, třetím místem, ale není to u soutěží krajů, jenom chci deklarovat, že jsem přesvědčen o tom, že to nastavený je velmi dobře. Praktičtí lékaři, předpokládáme zapojení praktických lékařů, následně se k tomu dostanu, ale tady vidíte očkování u praktických lékařů, 6822 dávek, jestli vidím dobře. Od momentu, kdy bylo rozhodnuto, že praktičtí lékaři budou zapojeni do očkování, tak přes ty problémy, které byly spojeny především s organizací, administrativou a prostě bohužel musím říct, ne na úrovni kraje, tak jsme postupně praktický lékaře do toho zapojili a volný vakcíny, který jsme měli především AstraZeneca, ale připravujeme se na to, že budeme dávat i Modernu, tak jsme se pokusili v rámci možnosti dát dispozici do regionu. Tady se dostávám k tomu, co je výhledem od toho dubna. Máme nastavený systém, že v 11 zdravotnických zařízení budeme očkovat cca až 110 000 vakcín měsíčně, pokud bude potřeba, a dalších 50 000 vakcín budou očkovat praktičtí lékaři. To znamená, jsme na kapacitě 150 000, 160 000 bez nějakých zásadních problémů. Pokud by došlo k tomu, že bychom dostávali od státu více jak 150 000, třeba například 200-250, tak jsme schopni do 14 dnů do 3 týdnů zřídit další očkovací centra. Nicméně já to nepředpokládám, protože když jsme to začali připravovat, tak platili plány z mého pohledu optimisticky, když jsme si počítali ten poměr, že budeme mít zhruba 150 000 plus minus 90 Pfizerů a zbytek ostatních vakcín, jako jsou Moderna, AstraZeneca, Johnson a podobně. V tuhleto chvíli bohužel musím konstatovat, že to vypadá spíš nakrácení a byl bych moc velmi rád, kdybychom se fakt pohybovali přes těch 100 000 vakcín měsíčně v krajích. Nicméně tomu probíhá každý týden debata s vládou. Musím říct, že všichni hejtmani jsou velmi, jak bych to řekl, sladěný na stejnou notu a že usilujeme o tom, aby to rozdělování těch vakcín probíhalo i v tom dalším období, v případě, že tady bude více vakcín, jako se mluví v druhém čtvrtletí 8,5 milionu, tak abychom dostávali zhruba těch 5,6% podle poměru 65 plus v našem kraji obyvatel. Tady vidíte graficky těch 11 míst plus 50 000 dávek ordinací praktických lékařů. Shrnutí to, co jsem vlastně konstatoval, že jsme připraveni a ještě jednou děkuju všem za vstřícnost v případě, že by se něco stalo, že nám pomůžou s očkováním v těch dalších týdnech, pokud by tady nebylo 150 000, ale dvakrát více. Tak to je velmi stručná informace k vývoji epidemie, situace ve zdravotnictví a očkování. Otevírám k tomu diskuzi, prosím. Tak musíme poprosit kolegy, ať nám případně shodí. My jsme viděli, kdo se přihlásil, jestli se někdo přihlásil. Tak hlásí se kolega Uchytil. Ano, prosím, Mirku, máte slovo. Tak, dobrý den. My jsme byli v poslední době jako samosprávy měst kontaktováni krizovým řízením ORPček. Byli jsme požádáni, aby jsme vyplnili tabulky 1B2, takhle to nazvali, a jsou to, je to v podstatě jakýsi pemzum pracovníků pro nezbytné zachování veřejných služeb, třeba i technické služby svážení odpadů a tak dál. Čili jestli kraj o této aktivitě těchto ORPček ví, protože jsou zařazeni jakoby do nějaké privilegovanější skupiny, která by mohla být očkována dřív. Čili jenom takový krátký dotaz, jestli to takhle je, nebo je to nějaký výkřik do tmy? Nazývá se to hodnostně, že to budou pracovníci kritické infrastruktury. V tuto chvíli se vytváří přehled a seznam lidí, kteří by do toho spadli. Já teda jsem k tomu velmi skeptický, protože jenom třeba za průmysl tam je 8 000 lidí a já si vůbec nevím představit, že v současných dodávkách vakcín, že by někdo jenom tak řekl, že bude nějakou skupinu z těchto privilegovat. Nicméně ten záměr tady je, my jsme na tom nějakým způsobem kooperovali, čekáme na to, až se k tomu vyjádří centrální
správní orgán s tím, že by eventuálně tyto skupiny zařadil do očkování, že by jim dal například kódy, mohli by vstoupit do toho rezervačního systému. Říkalo se něco na ten způsob, že by k tomu měly přibýt i nějaké vakcíny. Jak říkám, v tuto chvíli je to spíš ve stádiu, že se to zjišťovalo a my čekáme, co z toho nakonec bude. Zároveň musím konstatovat, že kritická infrastruktura v nějaké podobě paralelně probíhá, ale opravdu jenom v těch nejprípadech, protože je tady dohoda v rámci kraje s koordinátorem a vůbec celkově se všema zdravotnickými zařízení, že ty nejvíc kritické osoby jsou ty seniori 65+, případně další rizikoví pacienti. To je primární věc, kterou bychom měli očkovat. Tak další do diskuze je přihlášen Honza Birke, prosím. Slovo. Děkuju moc. Já si budu mít dotaz spíš na prvního náměstka pana Bulíčka, vážený pane hejtmane, a to z toho důvodu, že na mě se obracejí, a ono to možná s tím nesouvisí, ale zároveň souvisí. A my jsme se domluvili s panem hejtmanem na tom, že bude očkovací centrum z Beránku přesunuto do nemocnice. Myslím, že to je velmi dobré rozhodnutí z mého pohledu jednoznačně. Nicméně obracejí se na mě lidé po tom, co jsem se vrátil z té nemocnice a začali se mě ptát na tom, že vlastně barák za 1,400 nebo za 1,4 miliardy, který dneska je 6,5 měsíců v podstatě po otevření nebo respektive bylo otevřen někdy na přelomu konce září a začátkem října. A tady si musím říct, že díky panu Řehořovi a ještě jednou, já jsem to minule jednou děkoval a vlastně se to podařilo. Tak ještě jednou děkuju. Tak bych poprosil, pane náměstku, kdybyste nám řekl, nebo aspoň mě, teda, abych věděl, co mám relevantní odpovědět těm lidem. Byla dohoda, že do toho nového domu se vlastně, nebo do toho nového baráku se udělá očkovací centrum po dohodě s panem hejtmanem. Tomu rozumím. A kdy se začne vlastně stěhovat ta nemocnice, jako, tak to bych poprosil o tuhle tu informaci, a než ještě s dovolením, tak jenom chci velmi krátce a dovolte mi, ono to s tím taky souvisí. Já chci moc poděkovat všem těm, kteří si na mě vzpomněli, ať už SMS zprávou nebo telefonicky, a protože přiznám se, že jsem neprožíval jednoduché chvíle ve fakultní nemocnici, takže za to chci vás nesmírně poděkovat a byli jste jakýmsi mým 12. hráčem na hřišti, takže za to děkuju a vy všichni velmi dobře víte, který jste to byli, takže děkuju moc. Moc si toho vážím. Děkuju. Tak já poprosím prvního náměstka, prosím. Dobrý den, vážení kolegové. Já bych zodpověděl vaši otázku, tak v dubnu by se tam mělo ustřihovat ortopedie. Dokonce do začátku dubna by měly být už dodány veškerá lůžka, postupně dovybavujeme dalšími přístroji, takže jde o to, že se tam jako první přestěhuje toto oddělení, který není tak zasažené covidem. Záleží to samozřejmě i na koordinaci s panem ředitelem, který tam musí zhodnotit aktuální situaci a podle toho tam umisťovat jednotlivá oddělení. Následně budeme dovybavovat a kompletně vlastně zabezpečíme tu novou budovu. Takže už teď v průběhu dubna se tam bude stěhovat první oddělení a bude si ladit ten provoz a vlastně i ty veškeré návaznosti, které z toho budou plynout. Děkuji. Já než předám slovo dalšímu zastupiteli, tak jenom doplním. Byla tady dohoda, že nepustíme covid do nové budovy. To znamená, pan ředitel a vlastně personál zdravotnický chtěli za každou cenu covid udělat v té staré nemocnici, proto jsme se nestěhovali. Tak jo, děkuju. Tak další zastupitel, kolega Dědeček, prosím. Já bych měl, pane hejtmane, dva dotazy. Mediálně bohužel, což si myslím, že nám neprospívá, proč byla zahájena rekonstrukce LDNky v Broumově, kde, jak tisk psal, bylo 50 až 60 lůžek pod kyslíkem. Řekněme si, v tuto chvíli jsme na tom relativně dobře a situace byla podstatně horší. A pak bych měl dotaz na pana doktora Finka, kde nastoupila jeho žena jako dobrovolnice. Děkuji. Dobře, fajn, tak já nejdřív přidám slovo, nebo takhle, já okomentuju tu situaci kolem Broumova, prosím. LDNka v Broumově prakticky nebyla používaná na covid pacienty. Naopak ta rekonstrukce je dlouhodobě naplánovaná a má vést k tomu, že to oddělení bude technicky rekonstruováno takovým způsobem, že bude zajišťovat po operační péči po té, co se spustí běžně operace, nebo pokud se spustí ty operace na chodské nemocnici pro bromovské pacienty. Tam je k tomu vlastně ten Broumov takhle směřován a takhle vybaven. To znamená, my jsme to pečlivě zvážili, především zdravotnictví. My ty kapacity jsme měli dostatečný vlastně po celou tu dobu z hlediska
standardních lůžek a k tomuhle rozhodnutí jsme došli až teprve tehdy, když jsme viděli, jakým způsobem je tady trend, protože kdykoliv bylo možné tu rekonstrukci odložit. Nicméně samozřejmě mediálně to vyznívalo úplně jinak, ale prosím, vůbec tě nebylo uloženo vůbec nic. Naopak já si myslím, že tím vytváříme prostor pro ty bromovské pacienti do budoucna. Tak to je ta první část a druhá, poprosím kolegu Zdeňka Finka. Já se ještě vrátím k té první. Ta lůžka skutečně nebyla využitelná, dlouhodobě plánovaná a s tím, že když se podíváte na majetek, který máme v nemocnicích, na jeho řádnou údržbu, kolik procent ročně se musí věnovat do té obnovy, tak to je jen taková maličká věc a skutečně neohrozila vůbec v žádném případě péči nebo postcovidovou nebo covidovou péči. A vy jste se mě ptal, kde nastoupila moje manželka, jestli vás to opravdu zajímá jako člověka, tak by Boře Králové nad Labem, stejně jako já, tam očkujeme spolu. Tak děkuji a další přihlášený do diskuze zastupitel Jiří Štěpán, prosím. Pane hejtmane, děkuji. Já jsem se chtěl zeptat na to, co říkal kolega Dědeček, ve smyslu, jakým způsobem probíhá vyhodnocování, každodenní vyhodnocování, jak bylo řečeno, která lůžka se budou transformovat na covidová, viz zároveň, jakým způsobem teda probíhá to rozhodnutí, které jste přijali, že tady těch 30 lůžek až 60 lůžek nebude využíváno. Podle toho grafu jsme sice na tom relativně možná dobře z hlediska kyslíkových lůžek, ale zároveň jsme na tom v podstatě třetí nejhorší z hlediska republiky. OK, tak ještě jednou to zkusím říct, co my máme v této chvíli skoro 200 lůžek k dispozici těch standardních. Bromov nebyl prakticky používán na covid pacienty i v době ty nejhorší, která byla. Prosím, tohleto je oddělení, které je potřeba přestavět z důvodu třeba například kyslíku a podobně. Ta rekonstrukce byla zvažovaná, jestli se má odložit nebo nemá odložit. A racionálně jsme došli k tomu, že tuto kapacitu nebudeme nikdy potřebovat v Bromově, protože pokud by ten trend byl jiný, tak bychom se vrátili k dalším lůžkům, které máme dispozici v Náchodské nemocnici nebo někde jinde. Ta Náchodská nemocnice nevyčerpala kapacitu, stejně tak jako nevyčerpaly ostatní nemocnice. Z těch 850 lůžek, které jsme měli dispozici, bychom byli schopni u vozovkách dalších 200 přidat, akorát, že by se museli organizačně zajistit v těch nemocnicích jiných a vždycky to je o personálu, v tuto chvíli v tom opravdu jako není žádný jiný problém. Děkuji. Tak já se ptám ještě Zdeněk Finku, tak prosím. Pardon, já bych si ještě dovolil doplnit. Měli jsme schůzku v pátek s řediteli oblastních nemocnic, tady domluvili jsme se na postupném rozpouštění covidových lůžek, které je plně jejich režii, tak aby mohla začít se dělat elektiva operační, což všechno spolu úzce souvisí a nevidíme zatím žádný problém. Samozřejmě podobně jako dřív, kdyby došlo k nějaké další ukrutné vlně covidu, je možné ta lůžka změnit zpátky těch nemocnicích zase na covidová. Tak já ještě malou poznámku, myslím, že to je úplně jako zbytečný doplnění, ale řeknu to, je tady nějaký krizový řízení, které velmi úzce spolupracuje v týmu s tím krajským koordinátorem lůžkové péče, jakékoliv rozhodnutí, které je učiněno z hlediska počtu kapacit personálu ve všech nemocnicích v koordinaci s ostatníma krajema je velmi podrobně diskutováno a poklesu počtu potřeby lůžek, dokonce i jípových postupně dochází vždycky podle vyhodnocení především ze strany tohle krajského koordinátora. Ten je klíčový pro to, aby řekl, jestli si to můžeme dovolit nebo nemůžeme dovolit. To, co bylo předmětem ty mediální reportáže, já prostě považuji za zbytečně nafouknutou bublinu. Když se ty redaktoři ptali, tak jsme jim to vysvětlovali, nezajímalo je to. Přijíždíme dělat reportáž, protože jsme si to takhle dali do scénáře. Promiňte, v tuto chvíli je úplně zbytečný. Já jsem měl několik telefonátů nebo mailů na to Bromovsko. Dokoliv dostal tohleto vysvětlení, tak se v podstatě skonstatoval, že tu Bromovskou nemocnici zná, že to je takhle v pořádku a že naopak ta investice je velmi dobrá. Tak poslední do diskuze ještě, nebo poslední nevím, ale Ivan Adamec, prosím. Já budu velmi stručný, pane hejtmane, kolegyně, kolegové. Já bych chtěl poděkovat za ty přehledy, které dostáváme. Já si myslím, že se tam každý najde to, co potřebuje. Kdyby tak všechno šlo, jako jdou ty přehledy a ty informace z kraje, tak by byl hrozně spokojený. Ale já jsem chtěl říct jednu věc. Když teda Honza tady říkal, že ho potěšilo, že mu někteří volali, tak mě nás potěšilo, že on volal mě, když nám zavřeli okres.
ptal se, jestli nepotřebuje nějakou pomoc. A víte, co na tom bylo nejpikantnější? Nám ten okres zavřeli v okamžiku, po 5 týdnech trápení, kdy vlastně ta křivka šla dolů. A teď prostě některá média píší, jak prostě to pomohlo. Já teda opravdu bych rád slyšel, jak co pomohlo, protože tady prostě někdy postupujeme, a teď nechci kritizovat tu vládu, já to chápu, je to nestandardní stav, prostě postupujeme metodou pokus omyl a do toho se ještě prostě kříží politické zájmy. Takže je to takový docela zajímavý guláš, který je z toho vždycky potom a pak jako těžko to těm lidem vysvětlujete. Ale já bych chtěl upozornit, že my vlastně jsme byli zavřeni 2 týdny a ty další 3. A vláda chce zavřít zase na další ještě bohu 2 týdny, to se bojí Velikonoc. Tak já chci jenom říct, že prostě ta situace z hlediska třeba covidu je lepší tady výrazně, než byla v nedávné době. Ale mezi lidmi se to začíná prostě výrazně ty mezilidské stavy zhoršovat. Tak chci na to upozornit. A je potřeba prostě, a mám prosbu i na pana hejtmana, až budou jednat s vládou případně, aby toto brali v potaz, protože tady se páchají podle mě, ale třeba v tom dobrým úmyslu, abych řekl úplně přesně, obrovské škody na morálce prostě obyvatelstva. Navíc, když vidím tu vymahatelnost těch práv někdy a některá vyjádření našich představitelů, jo, naposled vím, že když si sudal roušku, jestli chtěl zakouřit někde v koutě, že to nesmí, takovýhle věci, to fakt už je moc. Jako ty lidi toho mají fakt dost. Já si myslím, že ta situace se bude zlepšovat covidově, ale pokud jako nezačneme to řešit, řekl bych, pragmatičtěji tu situaci v té společnosti, tak jako si myslím, že se nám to může vymstít. Já to chápu, byli jsme nejhorší teďka, nechci říkat proč, jo, prostě to si každý musí prostě přebrat sám. A na druhou stranu prostě tyhle plošní opatření, a já to řeknu, to zavření okresu pro nás bylo jak rána z nebe, jo, protože my jsme vlastně 5 týdnů v tom tam byli, nikoho to vlastně vůbec nezajímalo z těch orgánů na úrovni vlastně vlády. A pak to přišlo ze dne na den a vlastně v okamžiku, kdy už to šlo pryč, a já to považuji za zbytečný krok, možná kdyby to udělali před 5 týdny, tak ta vlna nepřišla tak razantně do Náchoda, do Hradce a podobně. Spíš to byla obrana okolí, než našeho města, kde nás nechali prostě promořit a když to řeknu úplně natvrdo, tak nechali nás tam pomřít. Protože žádná jiná pomoc nepřišla. Jo, že by třeba přišly nějaké vakcíny a podobně, tak nic takového se nedělo. I přes opakované žádosti, jak tady na kraji, tak mé. Jo, jenom to říkám, aby jsme si to uvědomili. Já moc děkuji, že to tady takhle funguje, ty přehledy tady jsou. Každý si z toho opravdu může vybrat. A ještě varuju před jednou věcí. Já chápu, ve zdravotnictví je to třaskavé téma, ale už jsem taky zažil, proč děláte tyhle investice v téhle době. Opatrně s tím, protože ta krize je sice částečně ekonomická, ale starostové to určitě vidíš, sledují příjmy z daní. Na straně příjmů jako obce zatím nějak netrpí a je to dáno tím, že vlastně ta odvětví, která jsou nejvíc postižena, tak vlastně vždycky historicky byly nejnižšími donátory státního rozpočtu. To je prostě z prostých důvodů, je tam malej obrat. A na druhou stranu je to ta část společnosti, která je potřeba, aby se zachovala, jinak nám bude zoufale chybět pro naši kvalitu života. Ale neříkejme, že tuhle investici teďka neuděláme, protože jsme v covidu. Já si naopak myslím, že je to povinnost veřejné správy investovat tam, kde prostě je to připravené, protože ty peníze v tuto chvíli jsme snad jediný, kromě těch velkododavatelů, těch různých těch počítačových programů, roušek a těchto těch věcí, těch velkých podniků, které pořád jedou, tak vlastně my jsme největšími investory veřejných peněz, které mohou zachránit podstatnou část soukromé sféry. Tak jenom jsem na to chtěl upozornit. Já chápu ten dotaz, co tady zazněl od pana zastupitele Štěpána, nicméně, a myslím pana zastupitele, ano, že prostě investice v této době naopak jsou velmi potřebné a rozhodně chápu, je tam potřeba rozlišovat, je to potřeba v souvislosti se zdravotní péči v covidu či nikoliv, ale já jsem rád, že tomu takhle došlo. To je jenom na vysvětlení z mé strany. Děkuji. Dobře, děkuji. Já jenom malý doplnění k tomu Trutnovu třeba například, abyste si udělali jako jenom názor na to. Myslím, že v tomto směru ta komunikace s tou vládou, respektive třeba s ministerstvem zdravotnictví i hlavní hygieničkou, probíhala celkem věcně. Byl tady úplně nápad to uzavřít hermeticky Trutnov a podobně, dali na naše názory, zvážili
to i ten stabilizační mírný pokles, který byl tu chvíli, nakonec nedošlo k jakoby uzávěře v tom prakticky faktickém slova smyslu, byť to bylo omezující, ale byla tam vlastně dohoda ne na měsíc, ale na 14 dní a tak dále. To, že do toho pak přišlo to uzavření těch okresů dalších, to je zase souvislost, která byla nepředvídatelná. Já jsem jenom tím chtěl říct, že ta diskuze ze strany kraje s ústředními orgány státní správy tady funguje, a že přestože na různé věci mám i já různé pohledy, tak myslím, že tyhle ty lidi na tyhle ty úrovni, kteří to neberou jenom politicky, tak byli schopni se domluvit na nějakým racionálním řešení a věřím tomu, že tomu tak bude i v tom dalším období. Tak do diskuze se nikdo další nehlásí, uzavírám tento bod a prosím, nechávám v sále zastupitelstva hlasovat o tomto bodu číslo 1, který bereme na vědomí. Prosím, kdo je pro, proti, kdo se zdržel? Na pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel a zeptám se Dany Kracíkový, prosím o názor. Jsem pro. Děkuji, 42 pro, tento bod byl schválen, vzali jsme na vědomí bod číslo 1. Druhý bod dnešního programu zpráva o činnosti Rady Královéckého kraje ve smyslu usnesení důvodové zprávy, prosím, je předkládaná formou výpisu usnesení a já vás žádám o to, aby jsme to vzali na vědomí. Otevírám k tomu diskuzi. Hlásí se zastupitel Dědeček, prosím. Jenom doplnil tuto zprávu. V rámci kontroly plnění usnesení byla provedena kontrola. Dvě usnesení rady nebyla plněna. Došlo k požádání o prodloužení termínu, takže to bereme, že vše je v pořádku. Děkuji za toto doplnění. Prosím, další zastupitel, kolega Menzel, prosím. Dobré odpoledne. Na minulém zasedání zastupitelstva jsme projednávali opakovanou žádost Královéhradecké Labské a bylo uloženo obstarat právní posouzení ve věci náhrady škody ve vztahu k penále a k odvodu. Tak se chci zeptat, jestli to bylo zadáno, k jaké firmě to bylo zadáno a do kdy to posouzení bude. Tak já než předám slovo kolegovi radnímu, nebo ne, předáme si slovo kolegovi. Vašku, prosím. Ještě jednou dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Ano, bylo to zadáno. Firmu vám můžu zjistit, ale z principu jsem to nezjišťoval sám. Nechal jsem to na úřednicích. A mělo by být zpracováno jako v tuhletu chvíli téměř už v nejbližších dnech. Jo, je to zhruba, nevím, asi měsíc skoro, prostě, co to bylo zadáno, takže prostě probíhá teďka v tuhletu chvíli to vyhodnocení a jakmile ten posudek bude k dispozici samozřejmě, tak ho zpřístupníme. Tak, děkuji. Ještě něco, Františku, k tomu? Dobře, děkuji. Tak, někdo další? Nikdo se nehlásí, uzavírám diskuzi, ale jsme o bodu číslo 2, kdo je pro, proti, kdo se zdržel v sále zastupitelstva? Konstatuji 40 pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. Zeptám se Dany Kracíkový na stanovisko. Jsem pro. Děkuji, 41 pro, návrh, nebo tento bod byl schválen. Děkuji, pokračujeme bodem číslo 3. Vyřizování korespondence adresované zastupitelstvu Královéckého kraje. Žádost obce Lužany o změnu podílu dotace na celkových výdajích projektu. Dovolím si konstatovat, že tady je návrh, který je úkolem pro Adama Valentu, člena Rady Královéckého kraje, informovat následně zastupitelstvo o způsobu řešení této žádosti. Otevírám k tomu diskuzi. Hlásí se zastupitel Dědeček, nehlásí se, nikdo jiný se nehlásí. Uzavírám diskuzi a hlasem o tomto bodu, kdo je pro, proti, kdo se zdržel v sále zastupitelstva. Pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel a poprosím Danu Kracíkovou.
Jsem pro. Děkuji, 42 pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, konstatuji, že tento bod byl schválen. Další bod číslo 4, přísedící krajského soudu, je tady žádost inženýra Františka Froly o zvolení přísedícím krajského soudu v Hradci Králové. Žádost včetně důvodové zprávy máte k dispozici, jenom konstatuji, že tady nemáme vyjádření předsedy krajského soudu, tudíž se mně ukládá úkol, abych poprosil předsedu krajského soudu o vyjádření k této žádosti, tak aby mohl zastupitelstvo o tom případně dát na nějakým dalším zasedání zastupitelstva. Otevírám k tomu diskuzi. Nikdo se nehlásí, prosím o hlasování stálého zastupitelstva. Kdo je pro, proti, kdo se zdrží? Sále 39 pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. A Dana Kracíková, prosím. Jsem pro. Děkuji. 40 pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. Znamená to, že tento bod byl schválen. A bod číslo 5, jestli se nepletu, přelet zahraničních cest za rok 2020 v příloze. Prosím o schválení, respektive vzetí na vědomí tohoto bodu, tak jak to vám byl předložen. Otevírám diskuzi, prosím, k tomu. Nikdo se nehlásí, hlasujeme o tomto bodu, kdo je pro, proti, kdo se zdržel v sále. Pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. A Dana Kracíková, prosím. Pro. Děkuji. 41 pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. I tento bod byl schválen. Děkuji všem za hlasování a přistoupíme k bodu číslo 6, který je v gesci pana náměstka Cugana. Prosím, návrh páté změny rozpočtu Královéckého kraje. Prosím, kdo máš slovo. Dobrý den. V tomto bodě vám předkládám pátou změnu rozpočtu pro rok 2020. Návrh vlastně shrnuje všechny změny provedené závěru roku. Je to 72 bodů. Pod body 1 až 36 v důvodové zprávě jste našli posílení provedená ze státního rozpočtu, prostředky na spolufinancování z fondů Evropské unie, narovnání vztahu ze skutečně provedených dotací v loňském roce a vratky nevyčerpaných prostředků. Tyhle ty položky 1 až 36 mají záporný dopad na rozpočet snížení o 152 milionů. Druhý velký balík 37 až 72 změny. To jsou změny provedené radou kraje v závěru roku na základě zmocnění, vratky před financování provedené příspěvkovými organizacemi a úpravy provedené s usneseními zastupitelstva a rady. Na konci roku po páté změně výdaje rozpočtu dosahují 20,1 miliardy. Usnesení tedy, který vám předkládám, je, že zastupitelstvo schvaluje pátou změnu rozpočtu Královéckého kraje na rok 2020. Děkuji za úvodní slovo a otevírám diskuzi, do které se hlásí paní kolegyně Štajerová, prosím. Dobrý den všem. Já jsem se chtěla zeptat na některé položky v návrhu na pátou změnu rozpočtu Královéckého kraje. Těch položek je skutečně hodně a tak jsem z nich si vybrala jenom některé a chtěla bych totiž znát odpověď na svoji otázku, z jakých důvodů jste byli nuceni udělat pátou změnu rozpočtu v důvodové zprávě pod bodem 37 a 55, kdy se jedná o navýšení běžných a kapitálových výdajů za sociální odvětví. Byly to částky 432 tisíc a 922 tisíc korun a jednalo se o projekt rekonstrukce domova důchodců v lokalitě Žacléř. Mě by zajímalo, kdy byla zahájena tato výstavba, kdy bude kolaudace a předání do užívání a proč jste vlastně, jak už jsem říkala, dělali tuto pátou změnu. Tak, ještě bych pokračovala. Pod bodem 53 se zvyšovaly výdaje na projekt, kapitálové výdaje na projekt novostavba domů důchodců Tmavém dole. A zde by mě také zajímalo, kdy něco podobného jako v předcházejícím bodě, kdy byla výstavba zahájena, kdy bude kolaudace a jestli se zvýšení kapitálových výdajů týká nebo vzniklo z důvodu více prací.
Já se na tyto věci ptám v souvislosti s tím, že, jak už jsem předeslala, těchto údajů, těch rozpočtových opatření v té páté změně rozpočtu a jako i v předcházejících změnách rozpočtu je obrovské množství. A já nejsem schopna si střebat dopady těchto změn na celkové kapitálové výdaje. Vy kapitálové výdaje máte rozčleněné podle jednotlivých odvětví a skutečně jako je to pro mě složité, z tohoto důvodu bych si vyžádala přehled všech kapitálových výdajů ve schváleném rozpočtu. Stačí jenom jeden řádek, jedna akce, abych měla představu o tom, jak se vlastně tyto kapitálové výdaje pohybují. Vemte si, že jsem dnes dostala od pana náměstka Cogana bilanci a když si vezmete, že za rok 2020 vlastně schválený rozpočet kapitálových výdajích činil 1 494 000 000, tak potom ta skutečnost za loňský rok byla 3 513 000, což je velký rozdíl a vysledovat, co se tam vlastně dělo za ty jednotlivé akce, aspoň přibližně, proč ty akce vypadly, čím, jak byly financovány, je pro mě hrozně důležité, nejenom pro mě, ale i pro vás, si myslím. A tak bych zatím... Jo, a ještě v závěru mého dotazu bych poprosila o částku finančního vypořádání roku 2020. Děkuji. Tak děkuji, kolegové si to zapsali. Prosím, další do diskuze přihlášená kolegyně Maclová, prosím. Hezké odpoledne. Já bych chtěla jenom podat informaci z finančního výboru, jak k tomuto bodu, tak i k následujícímu. Finanční výbor jednomyslně doporučil zastupitelstvu Královéhradeckého kraje oba tyto návrhy schválit. Neměl dalších připomínek. Děkuji. Děkuji, paní předsedkyně. A myslím si, že nastal teda ještě přihlášené. Ne. Tak a nastalo si čas, aby kolegové reagovali. Prosím, Martina Berdychová. Tak dobrý den, abych reagovala teda na dotaz paní Štajrové, co se týká dvou projektů v sociální oblasti, rozšíření kapacit v domovech pro seniory. Oba dva ty projekty byly zahájeny už v loňském roce. Tmavý důl, ten bude dokončen v létě letošního roku. Žacláš, ten spadá pod domov důchodců Lampertice, bude dokončen až v roce 2022. Na oba dva projekty čerpáme dotace z Ministerstva práce a sociálních věcí. A proč tam došlo k tomu navýšení, to možná pak upřesním později, ale já předpokládám, že tam je nějaký předpoklad čerpání v daném roce a podle vývoje stavby se to prostě aktualizovalo. Jinak všechny ty body průběžně probíráme na radě, průběžné financování a průběh vlastně té výstavby jako takové. Ale ty detaily, jestli souhlasíte, tak bychom vám zaslali. Tak chce doplnit ještě kolega radní, teda náměstek, promiň, Ruda Cogan. No, já jsem rád, že kolegyně Štajrová zmínila těch 3,5 miliardy proinvestovaných. To je takové, v tom kontextu to jako zanikne, protože to je, my jsme v loňském roce byli v rámci republiky rekordmani. Máme 19,7% máme nainvestovaných. Je to náhoda, jo, ale třeba státní rozpočet 19,7%. Jo, vyšlo to, prostě to nazvám v tomto kritickém roce. Třeba státní rozpočet investuje 9,5, 9,7, ale to na to nechci nějak, my jsme v posledních letech byli druhý, třetí, druhý a teď jsme se to na tom kritériu, ale teďka se asi jako tady vychloubám za souhradu. No. Pokud jde o ty jednotlivé položky, co se týče toho, těch kapitálových výdajů, tak tam to je podle mě 100-150 položek. A já asi on by se ten rozpočet jakoby strašně natáhnul. Jako, jo, dobře, no. Já předpokládám, že když tak budeme schopný písemně na to nějak zareagovat. A já to klidně udělám. Já ty položky k nějakému datumu zafixuju a ono se to furt mění. To přibývá, ztrácí se to. I pro mě to je strašně složitý to usledovat. To jako, a tam je strašně vlivů, který to ovlivňuje. Je tam stavební povolení, pak tam je zase soutěž prostě... Takhle. Tak já děkuju panu náměstkovi za doplnění a myslím si, že jsme schopni to takhle vykomunikovat, tak jak to bylo naznačeno. Děkuju. Někdo další? Petr Koleta, prosím. Děkuji, pane hejtmane, kolegyně, kolegové. Já jenom ještě tady v souvislosti s tím bych se chtěl zeptat, protože loni jsme vlastně schvalovali jakýsi příslib pro financování na přípravu záměru pro to programové období teďka 2021+. A jestli by bylo možné nám třeba poslat některé vaše záměry, protože tam byly akce za stovky až miliardy. Ale to znamená spíš, kde připravujete projektovou dokumentaci, popřípadě nějaké architektonické soutěže, aby jsme vůbec věděli,
do čeho se chcete vrhat, protože tam se opravdu může jednat o částky 100 milionové, tak aby jsme to věděli dopředu, ne, že pak se tady s tím seznámíme jako na poslední chvíli, nyní se to začne dělat, tak jenom aspoň u těchto projektových dokumentací a v těch příprav. Děkuji. Děkuji taky. Paní Štajerová, ještě jednou, prosím. Já se dovolím připomenout ten dotaz na finanční vypořádání roku 2020, kolik činí jedno číslo. Stačí v milionech. Já se omlouvám, hejtman mě vzal slovo, mě už vypnul mikrofon. Ne, pozor, já nevypínám mikrofon, možná jenom tady dole slyšeli, že už chci dát někomu jinému slovo, se omlouvám, v žádném případě nevypnul jsem nikomu ani na druhé straně stolu, prosím. Ne, tak já se omlouvám taky, že jsem tak zbytečně vyjel do jiného tématu trochu. 2 miliardy 056 milionů. Jo. Děkuji. Myslím, že už se můžu chopit slova. Uzavírám diskuzi, nikdo se nehlásil, hlasujeme o tomto bodu, prosím. Pátá změna rozpočtu, kdo je pro, proti, kdo se zdržel v sále zastupitelstva. Pro 37, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel a poprosím Danu Kracíkovou. Pro. Děkuji, 38 pro. Tento bod byl schválen a poprosím pana náměstka, jestli by pokračoval dalším bodem svým. Takže pojďme na první změnu rozpočtu již pro rok 2021. Bod 1 až 21 jsou posílení ze státního rozpočtu, to znamená dotace a prostředky na přefinancování projektů z Evropské unie. A je to 10 miliard 822 milionů, je to velká částka. Hnedka, když se podíváte, hnedka první položka je skoro 9 miliard na regionální školství. Pak tam je z těch větších položek 308 milionů z SFDI na průmyslovou zónu silnice Kvasiny a ještě do silnic druhé a třetí třídy na SFDI nám teďka zásadně do rozpočtu 238 milionů, že to vlastně půl miliarda jen do silnic. Pak ještě velkou položku bych zmínil, 1 100 milionů na sociální služby. A pak ještě další teda položky do těch 10 miliard 820, je to vlastně rozhodující část rozpočtu. Změny 22 až 87 je dlouhé zprávy, to už jsou menší položky a to jsou, kde už nějaké usnesení rady zastupitelstva je, jakoby už jako učiněné a ten promítáme do rozpočtu. 88 až 144 jsou, a to je zvláštní tabulka, myslím, že to je příloha. Ne, to jsou jenom převody mezi lety, rokem 2020 a 2021, jednotlivých, jakoby vlastně, jenom, že ty peníze tam zůstávají v tom řádku. A teprve 145 je ta klíčová tabulka, kde jsou za 126 milionů řešeny potřeby jednotlivých odvětví právě z toho přebytku hospodaření. Po první změně bude náš rozpočet v části výdajů mít 18,1 miliardy. Takže prosím o schválení usnesení, že naše zastupitelstvo schvaluje první změnu rozpočtu pro 2021. Tak děkuji za úvodní slovo a do diskuse přihlásil zastupitel Honza Birke, prosím. Tak děkuji, já se určitě podpořím první změnu rozpočtu roku 2021, ale dovolte mi, pane náměstku, abych měl jeden dotaz s vaším prostřednictvím, pane hejtmane, na pana náměstka. Jedná se o, řekněme, predikci dluhové služby z hlediska toho, že, a ono to nesouvisí teďka s touhletou změnou rozpočtu, ale s obecně rozpočtem jako obecně, jako celkem. Já naprosto souhlasím, o čem tady hovořil pan starosta Trutnová. Já myslím, že jsme jedinou hybnou pákou a teď mluvím nejen o samosprávách, ale především o krajích, které dneska investují a mohutně, tak to je vlastně věc té ekonomiky. Nicméně já vidím ty propady, dnešní propad z dnešních sdílení daní, který já mám dneska přišel, je zhruba 16%, co začíná být docela alarmující. Nicméně. Jsou tady před náma, řekněme, tři velké klíčové investice do zdravotnictví, které absolutně nespochybuju. Naopak si myslím, že je potřeba je udělat a to je Jičín zhruba 600 milionů a ty říkám cirka plus minus bez daně, pak je to Rychnov 350 milionů cirka bez daně a Náchod nějakých 400 milionů, což je miliarda 350 milionů. Já vím a vycházím z toho, že Náchod byl zhruba miliarda 400 milionů vlastně dělána úrokovou, teda úvěrovou formou. To znamená, šlo se do nějaké dluhové služby.
Chci se zeptat, jestli, a podotýkám, stačí mě to samozřejmě jenom písemně, nemusíte mi tady vysvětlovat samozřejmě princip dluhové služby a to, ale jenom se chci zeptat, stačí mi to poslat normálně e-mailem, úplně v pohodě. Ale jaká je vlastně dneska dluhová služba kraje jako taková? To by mě docela zajímalo, prosím, a úvěrový rámec, respektive, který je vlastně v celém rozsahu jako kraje. A pokud tyto tři investice si se uvažují, řekněme, vnitřních úsporách, to znamená redukci rozpočtu, anebo půjdou eventuálně úvěrovou rámci nebo kontokorentem nebo jakýmkoliv dalším finančním nástrojem. Děkuju, pane náměstku. Tak, Rudo, vydržíš ještě, kdyby byl další dotaz na tebe. Děkuju. Myslím, že pak budeme odpovídat. Prosím. Tak, paní kolegyně Štajerová, prosím. Takže ještě jednou dobrý den. Já mám dotaz týkající se bodu 37 důvodové zprávy, kdy se v rámci běžných výdajů stanovují výše vyrovnávacích plateb za poskytování veřejné služby a zajištění urgentní, akutní, lůžkové, ambulantní péče, nemocniční jednotlivým zdravotnickým zařízením celkem v objemu 236 milionů. Chtěla jsem se zeptat, jestli tato částka bude stačit na zdravotní výkony v době pandemie a také jaké dopady má vlastně pandemie na financování nemocnic. Dobře, děkuji. Tak a já poprosím kolegy teda postupně, nejdřív teda náměstek Cugan, prosím. No my teďka dočerpáme na Náchodskou nemocnici až do 900 milionů úvěr. Já nevím, jestli to je v řádu dní, možná už je, možná už to není vyčerpaný. Pokud jde o ten ukazatel té dluhé služby, tak on bude jako nula, protože my tenhle rok ještě nebudeme splácet, budeme splácet až příští rok. Jo, a i potom to nebude nějak jako kritická situace. No, a teďka do budoucna jste zmínil ty tři stavy, samozřejmě i my takhle uvažujeme. A jako, rozumíte, vy mě teďka tlačíte, abych... Já osobně rozhovoru, ta situace je velice složitá jako makroekonomicky, jo. Já právě sleduju jakoby na hospodářství jako celek a je strašný problém, jestli je výhodné si vzít úvěr, jak to bude za 10 let. Jo? No. No, trávím s tím opravdu jako večery, jako že o tom přemýšlím, co jako neudělat. Takhle, rozhodně chci, jestli budeme brát nějaký další úvěr, aby tady jakoby byl na kraji, jako, aby jsme byli úplně jako na kosti. Jo, že prostě, aby tady skutečně se osekalo všechno, co je zbytné. Teprve v té chvíli, aby se bral úvěr. Jo, s tím prostě, s tím já nebudu souhlasit, aby jsme tady něco nám jako, tak jako plápolalo zbytečně, až to teda ořežem, tak pak, a bude to potřeba, jo, až budeme mít stavební povolení před soutěží a tak, tak pak možná já o tom budu, ale to je spíš na opravdu, ale ten starosta má možná lepší styk s tou realitou než já, jo, jako, takže ta diskuze může být zajímavá. A co se týče toho, těch lůžek, tak bych nechal kolegu Finka spíš. Tak já myslím, že se v tomhle tom shodujeme, že tady se budou asi muset použít prostředky různé, ať už úvěrové nebo z jiných zdrojů, které se nabízejí například v souvislosti s Rychnovskou nemocnicí, anebo i z vlastních zdrojů. Ta kombinace a předpokládám, že tak, jak jsme se bavili s panem náměstkem, že až budeme mít jasno, že k tomu uspořádáme i nějaký seminář, aby to nebyl jenom bod zastupitelstva a podobně. Jo? Tak, ale řekl bych, že jsme v dobré kondici, že můžeme o tom takto uvažovat a že bez těch tří velkých investic si myslím, že bychom nezajistili potřebný rozvoj, především ve zdravotnictví. A ta pandemie ukázala, že na to prostě myslet musíme. Jo? Tak děkuju. A kolega radní Zdeněk Fink. Jo, tak prosím, dobře, tak já ještě poprosím teda Ivana Adamce o slovo a pak následně Zdeněk nám řekne něco k tomu dotazu, co byl tady, prosím. Tak já jsem chtěl tady promluvit o té finanční politice, jak tady mluvil pan náměstek Cogan. Já si myslím, že já nemám rád některé slovní výrazy, které se používají mezi ekonomy běžně, ale myslím si, že samozřejmě snižování těch opakovaných mandatorních výdajů, to by mělo být úkolem prostě každého vedení kraje, každého správce té městské pokladny, protože to jsou peníze, které prostě říkají, kolik nás stojí chod úřadu a těch společností, který ten úřad spravuje, respektive my spravujeme jako zastupitelstvo. A tam rezervy jsou vždycky akorát, někdy to bolí víc, někdy to bolí míň. Také je potřeba se podívat do rezervních fondů našich organizací, kde kolikrát se divíme, co tam je za peníze. Nevím, jestli už to kraj udělal, neudělal, to fakt takhle podrobně nevím.
A pak je otázka samozřejmě těch investic, které jsme nezačali. A tam je vždycky otázka, jestli začít třeba hned s úhrem. Záleží to na tom, jaká je zrovna cena peněz na trhu, jak to vypadá vývojově, jak se bude vyvíjet hodnota koruny vůči euru, dolaru a podobně. Těch parametrů je tam celá řada. A někdy je to opravdu sázka do loterie, jestli to zrovna je to pravé ořechové a je potřeba občas prostě používat hlavu a nikdy ani ty analytici těch bank to nejsou schopní odhadnout, jak ten bude vypadat. A pak ještě jedna cesta, která tady nepadla, prostě pokud jako ta situace nebude příznivá, no tak ty investice se mohou posunout nebo rozložit do více let, pokud je to možné z hlediska stavebních prací a chodu té organizace. Takže těch možností je celá řada. Já musím říct, že tady na kraji zatím ten úřad, nebo respektive ten kraj je na tom finančně dobře, jsou kraje, které jsou na tom výrazně hůře, víc zadlužené. A jestli si starostel zpěvne, když se počítá dlouhá služba náklady versus běžný příjmy, náklady na úvěr, dneska se to počítá jinak, veme se celkový příjem za rok a k tomu, kolik procent vlastně tvoří ta absolutní hodnota toho zbytku toho úvěru. A je to úplně jedno, jak se to počítá, prostě je to věc samozřejmě, kde je určitý strop, teď mám pocit kolem 60%, kam už se pak vyžbít nemělo, ale to je jedno. A ještě se měl říct jednu věc. Nedá se usuzovat podle toho, jak stát nám posílá peníze z rozpočtového určení daní po měsíci. Jako já jsem na to velmi opatrný, protože ty výkyvy mohou být z různých důvodů. Jo, buď to stát nevybere, pak nerozdělí, nebo taky stát občas, a teď prosím vás, to slovo jsem nikdy neřekl, i když je to tady, zadržuje, protože potřebuje ty peníze jinde v ten okamžik. A my všichni víme, že ten státní rozpočet, že mu dochází dech v tuto chvíli. Takže těch vlivů tam může být celá řada. Jo, takže nedá se to usuzovat podle jednoho čísla. Já to chápu, že každého starostu to naštve, když mu přijde méně peněz ten měsíc proti loňskému roku, ale takhle se uvažovat nedá a nemělo by se. Samozřejmě při politickém boji je dovoleno všechno, ale to tady nepředpokládám, že to je tenhle ten účel. Takže já si myslím, že tady je možná kombinace všeho možného a je to úkol vždycky pro správce pokladny, prostě jak dovede prosadit úsporná opatření na mandatorní výdaje. Jo, protože pak si řekněme, to jsou taky to, že prostě to jsou zaměstnaní lidi, volují měl zaměstnanost třeba v tom regionu, taky to není úplně jedna, když to řeknu takhle, jo, jak, když to budete takhle hodnotit. A pak je otázka samozřejmě, jaká je kondice toho rozpočtu, kolik si můžu vzít úvěru, pokud vůbec si, anebo jestli ty investice budu posouvat nebo rozkládat v čase. Těch variant je celá řada, já věřím tomu, že to tady zvládneme, budeme se o tom bavit v dalších a dalších zastupitelstvech. Je naším cílem prostě realizovat ty stavby, o kterých tady mluvil pan poslanec Birke, takže myslím si, že se k tomu budeme neustále vracet a budeme říkat, kdy je ta vhodná doba, kdy to spustit a kdy to dokončit. Děkuji. Tak, také děkuji. Zdeněk Finku, prosím. Tam se ptala paní zastupitelka Štajerová na financování nemocnic. Myslím, že měla na mysli vyrovnávací platbu. Ta by měla stačit, tak jak byla schválena v rozpočtu oblastním nemocnicím a dalším. A potom na to, jestli jsem to dobře pochopil, jak jsou na tom finančně nemocnice, nebo nějaký takový dotaz, tam to bylo zabudovaný v tom. Chtěl bych říct, že úhradová vyhláška loni byla příznivá. Nemocnice vydělali také na tom, že bylo bohužel hodně covidových lůžek. Jejichž obsazenost byla nadstandardní proti normální obsazenosti nemocnic, takže i tam čekáme poměrně výraznější příjem než v roce 2019. Sice chyběla lektiva, dobře, ale tímto byla bohatě nahrazena. Jediný problém, který teď trošku je v cashflow těch nemocnic, protože ty definitivní vyjádření a vyúčtování pojišťoven přicházejí těsně před polovinou roku. Ale to se jistě dá předklenout například odložením nějakých rozpisů nájmu nebo něčeho podobného. Nečekáme žádný zásadní finanční propad ve financování nemocnic. Tak, děkuji. Do diskuse se ještě přihlásil zastupitel Jiří Štěpán, prosím. Bych se rád pana radního zeptal, financování nemocnic, jasné, odložení nájmu a podobně. Jak je to, prosím, zamýšleno s holdingem? Holding v minulosti měl celé zřetelné jaksi pohledávky, ztráty, které se uvažovaly různým navyšováním nájmu nemocnicím a službám nemocnicí. Jak je to tady v tuto chvíli s holdingem? Děkuju. Tak poprosím Zdeňka. Holding má asi o 6 milionů nižší rozpočet než měl v loňském roce a předcházejících letech. Je nám v podstatě dneska docela dobře prostřednictvím pana doktora Řeznička nápomocen v organizaci očkování a covidové péče. Je velmi obtížné šahat do zdravotnictví zásadním způsobem v době, kdy má nadstandardní starosti, na které obvykle
ve svém provozu není zvyklý, ale jak už jsem opakovaně deklaroval, chceme zdravotnický holding posunout spíše do fáze servisní a pomocí investiční, než do fáze řídící, takže ta by se postupně měla utlumovat. Tak, děkuji panu radnímu. Do diskuze se už nikdo nepřihlásil, uzavírám ji a prosím o hlasování bodu číslo 7, což je návrh první změny rozpočtu. Kdo je v sále pro, proti, kdo se zdrží? Pro 39, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel a ptám se Dany Kracíkový, prosím. Jsem pro. Děkuji. 40 pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. Konstatuji, že tento bod byl schválen. Děkuji zároveň panu náměstkovi za jeho dva body a nejenom úvodní slovo, ale vysvětlení některých věcí. A přecházíme do gesce pana prvního náměstka. Prosím, Pavle, máš slovo. Dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové. Já tady mám bod číslo 8, kde je návrh na schválení aktualizace celkových výdajů projektů a finančních limitů, kde zastupitelstvo Královéhradeckého kraje schvaluje celkové výdaje projektů a závazné finanční limity pro poskytování finančních prostředků v jednotlivých případech dle přílohy a důvodové zprávy. Děkuji za úvodní slovo a otevírám diskuzi. Nikdo se nehlásí, hlasujeme o tomto bodu, kdo je pro schválení, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. V sále zastupitelstva pro 35, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel a prosím Dana Kracíková. Děkuji, 36 pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, tento bod byl schválen. Další bod, prosím. Dalším bodem je projekt rozvoj systému hospodaření s energií v Královéhradeckém kraji. Zde bereme na vědomí stav administrace projektu, kterou vlastně dle důvodové zprávy a schvalujeme příslib pro financování rozvoje systému hospodaření s energií v Královéhradeckém kraji. Jedná se o projekt, který nám pomůže lépe evidovat spotřeby v našich jednotlivých nemovitostech, dále dálkové odečty energií, zároveň by nám měl umožnit kalendář revizí, případně školení pro manažery energetické v jednotlivých organizacích a 10 energetického manažera. Máme zde i dotaci, která pokrývá přibližně 50% tohoto projektu. Děkuji, otevírám tomuto bodu diskuzi. Nikdo se nehlásí, uzavírám a nechám hlasovat o tomto bodu, kdo je pro, proti, kdo se zdrží případně. Nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel a zeptám se Dany Kracíkový, prosím. Jsem pro. Děkuji, 41 pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, tento bod byl schválen, pokračujeme dalším bodem. Tak, zde se jedná o majetkoprávní přípravu stavební akce Solnice obchvat v rámci projektu rozšíření strategické průmyslové zóny Solnice Kvasiny a zlepšení veřejné infrastruktury v Královéhradeckém regionu. Zde projednáváme otázku majetkoprávní přípravy této akce, revokujeme usnesení a schvalujeme postup majetkoprávní přípravy této stavební akce. Jedná se hlavně o postup při získávání dalších pozemků nutných pro výstavbu tohoto obchvatu dle důvodové zprávy. Děkuji a otevírám tomuto bodu diskuzi, prosím. Nikdo se nehlásí, uzavírám a hlasujeme v sále zastupitelstva, kdo je pro, proti, kdo se zdrží. Pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. A Dana Kracíková, prosím. Jsem pro. 41 pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. Konstatuji, že bod číslo 10 byl schválen. Další bod, prosím. Zde se jedná, je to bod číslo 11, zde se jedná o návrh na směnu pozemků v katastrálním území Podůří Harta a v katastrálním území Rychlabí. Zase jedná se o rozšíření průmyslové zóny, tentokrát v Rychlabí jich. A regionální infrastruktura druhá etapa, jedná se o směnu pozemků s Královéhradeckým krajem a města Vrchlabí, kdy vlastně se jedná o směnu i ve veřejném zájmu a mělo by se jednat o narovnání.
Děkuji, prosím, a otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí, uzavírám a nechám hlasovat. Kdo je pro, proti, kdo se zdrží? V sále zastupitelstva pro 39, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. A Dana Kracíková, prosím. Jsem pro. Děkuji, 40 pro. Konstatuji, že bod číslo 11 byl schválen. Pokračujeme dalším bodem. Zde v bodě číslo 12 je návrh na výkup pozemku v katastrálním území znovu Podhůří Harta. Jedná se o průmyslovou zónu Vrchlabí jih. Zde vykupujeme pozemek za 16 000. Děkuji, prosím, k tomuto bodu otevírám diskuzi. Nikdo se nehlásí, uzavírám a nechám hlasovat, kdo je pro, proti, kdo se zdrží. Pro 39, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel v sále zastupitelstva. A Dana Kracíková. Jsem pro. Pro 40, konstatuji, že tento bod byl schválen a pokračujeme bodem číslo 13. Bodem číslo 13 narovnáváme znovu majetkoprávní vztahy, tentokrát přijímáme dar. Jedná se opět Podhůří Harta a rozšíření průmyslové, katastrální území Podhůří Harta a rozšíření průmyslové zóny Vrchlabí jih. Zde přijímáme předmět daru jsou dva pozemky a dárce je město Vrchlabí. Děkuji, prosím, otevírám diskuzi. Nehlásí se nikdo, uzavírám, nechám hlasovat, kdo je pro schválení bodu číslo 13. Kdo je pro, proti, kdo se zdrží případně. V sále zastupitelstva pro 39, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. A poprosím Danu Kracíkovou. Jsem pro. Děkuji, 40 pro. Konstatuji, že i tento bod byl schválen a pokračujeme bodem číslo 14. Zde body číslo 14 máme v katastrálním území Kunčice nad Labem, schvalujeme příjem daru. Dárce je obec Kunčice, obdarovaný Královéhecký kraj a vlastně schvalujeme tady tento dar. Děkuji, opět otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí, uzavírám a hlasujeme o tomto bodu. Kdo je pro, proti, kdo se zdrží? Pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. A Dana Kracíková, prosím. Jsem pro. Děkuji. Pro 40, konstatuji, že bod číslo 14 byl schválen. Děkuji panu náměstkovi a jdeme do gesce životního prostředí zemědělství a předávám slovo náměstku Pavlu Bělobrátkovi, prosím. Děkuji za slovo, dámy a pánové. Začal bych asi těmi Opatovicemi, mohli, nebo nevím, jak to bylo zařazeno. Nebylo to úplně zařazeno, dobře, děkuju. Tak jenom pro zastupitelstvo, měli jsme vložený bod do gesce pana náměstka, který se týkal informací o situaci v elektrárně Opatovice. Děkuju panu náměstku za připomenutí a projednáváme tento bod, prosím. V zásadě ta zpráva bude poměrně krátká, nicméně jsou tady připraveni kolegové z odboru, kteří jsou případně připraveni doplnit ty moje informace. My jsme jako kraj v rámci samosprávy přizván jako vedlejší účastník řízení. Jedná se tam o to, že Opatovická elektrárna požádala o výjimku, která se týká oxidu dusíku a rtuti, přičemž plní síru a polétavý prach, co se týká limitu. Ten problém, proč o to žádají, je v tom, že před 6 nebo 7 lety investovali 3 miliardy korun do kotlů, mají jich 6, z toho 4 jsou upraveny a 2 mají záložní, přičemž tyto dva záložní jsou v podstatě limitovány tím, že můžou pouze 1,5 tisíce hodin maximálně fungovat jako záložní. Tu výjimku podávají právě proto, že nedochází k zhoršení té situace,
a že pro ně by to znamenalo investici, která by byla velmi razantní, a to na snížení, které není tak dramatické, jako by to odpovídalo jejich nákladu. Taková je jejich pozice. Pozice naše byla, že my jako vedlejší účastník řízení máme několik možností vyjádřit se, nebo se dokonce i nevyjádřit. I potom se můžeme eventuálně odvolat vůči tomuto rozhodnutí. Mezitím došlo k tomu, že Pardubický kraj, který zásadně je tím účastníkem řízením hlavním, v podstatě prohlásil, že je podjatý, načež bylo rozhodnuto, že skutečně to bude řešit Vysočina, nepletuji se, takže to bylo předáno řešení na Vysočinu. My jsme zareagovali tím, že si chceme ty věci ještě ujasnit, a proto jsme požádali o ústní jednání a projednání, které by v tomhle smyslu ještě nám některé věci vyjasnilo. To znamená, teď jsme v situaci, kdy vlastně se rozhodlo nedávno, že bude celý tento případ předán na Vysočinu, a naše stanovisko je, že chceme ještě ústní jednání. Tak, děkuji za vysvětlení. Do diskuze se přihlásil zastupitel Jiří Štěpán, prosím. Pane hejtmane, děkuji. Já bych doplnil, že Pardubický kraj se vyjádřil. Vyjádřil se tak, a zastupitelstvo Pardubického kraje se rozhodlo schválit text, kde nedoporučí s ohledem na zdraví občanů akceptovat výjimku o žádosti. Tedy sám Pardubický kraj, který je méně dotčen spadem ať už oxidu dusíku či oxidu rtuti, sám Pardubický kraj vyjadřuje své stanovisko k tomu, že toto nedoporučuje. Přitom, když se podíváme a z historie zcela jasně víme, jakým způsobem, jak si vanou větry od Opatovické elektrárny, vidíme, že bude zasaženo Královéhradecko, tedy město Hradec Králové, bude tedy zasažen okres Hradec Králové, okres Rychnov, včetně vrcholových partií Chorlických hor, případně dalších částí. To znamená, Pardubický kraj se vyjádřil nikoliv. Aby bylo patrné, o co jde. Ty výjimky řeší otázku oxidu dusíku a rtuti, v případě dusíku na 8 let, rtuti na 6 let. A podle stanoviska Opatovic, co chtějí tedy, tak v tuto chvíli je patrné, že ten navrhovaný limit, který se týká v případě rtuti, by byl třikrát vyšší, než dovolují směrnice Evropské unie. Já se ptám tedy na stanovisko Královéhradeckého kraje. Je fajn, že bude další ústní jednání, to velmi vítám, ale zároveň nějaké stanovisko politické reprezentace Královéhradeckého kraje a samozřejmě pana náměstka Bělobrádka ve vztahu k Opatovické elektrárně, protože primární Královéhradecký kraj bude ten, kam jak budou emisní limity oxidu dusíku a rtuti. To, že to je drahé, jasné, to bylo vyjádřeno v tom textu, který byl uveřejněn v Mladé frontě dnes, kdy je zcela patrné, že ta investice bude drahá v řádu stovek milionů. Zároveň to, že jsou tady nějaké limity a bude velký a je velký ekonomický tlak na ukončení spalování uhlí. A aby elektrárny přišly na cokoliv jiného, například na plyn, tady je. A já se ptám tedy, jakým způsobem bude dále postupováno, a zároveň si myslím, že bychom jako Královéhradecký kraj, když Pardubický kraj, který se to týká, podle mého názoru taktéž, ale my jsme výrazně zasaženým spadem, abychom se zcela jasně vyjádřili jako účastníky řízení, kterým jsme po zásahu ministerstva životního prostředí, které jsme se vyjádřili, že tento způsob dále spalování uhlí a dopadu na životní prostředí a zdraví našich občanů, včetně města Hradce Králové, nepodporujeme. Tak děkuji. Já předpokládám, Jirko, že budeš mít nějaký návrh usnesení, kterým zavážeš radu, aby o tom jednala a případně připravila nějaké stanovisko pro zastupitelstvo v tom následujícím období. Takhle to chápu, to je ten bod, podnět, a bylo tady konstatováno panem náměstkem, že se s tím částečně zaobíráme a že samozřejmě jsme připraveni na nějaké stanovisko, ale nicméně asi ne dneska. Dneska to bude ve své podstatě bod, že žádáš, aby rada se s tím zaobírala. Jo? Tak ještě, ano, prosím. Prosím. Děkuji. A tady mám přímo návrh na usnesení, kdy je zastupitelstvo Královéhradeckého kraje ve věci žádosti elektrárny Opatovice AS o udělení výjimky z emisních limitů oxidu dusíku a rtuti. Za prvé nesouhlasí s ohledem na ochranu zdraví občanů s žádostí o výjimku a žádá posoudit její samotnou nezbytnost, tedy včetně posouzení uplatnění rozsahu o výjimku. A za druhé, že ukládáme tedy náměstku Pavlu Bělobrádkovi zjistit vyjádření Královéhradeckého kraje jako účastníka řízení na řízení o výjimky a uplatit nesouhlasné stanovisko s udělením výjimky, tedy po vzoru Pardubického kraje.
Tak já samozřejmě neberu vůbec žádný právo na ten návrh tohoto usnesení, ale mám takový pocit, že si nejsem úplně jistý, jestli tohoto chvíli může zastupitelstvo hlasovat o tomto stanovisku jako takovým už konkrétním, nicméně nechám to otevřený zatím. Kolega Uchytil, prosím. Já bych doplnil o informaci, že úplně stejnou situaci jsme řešili loni s elektrárnou Chvaletice, kde také účastník řízení byl kraj Pardubice. I my jsme byli účastníkem řízení jako město Chlumec nad Cidlinou. Byl jsem několikrát na těchto jednáních. Tam je to především napadáno ze strany společností Greenpeace a Belt, které hledají jakékoliv možnosti těmto elektrárnám znepříjemnit život. A protože mě to dost zajímalo, tak jsem vlastně došel i k názoru, že je dost nešťastná evropská norma, která moc nezohledňuje, že my tady spalujeme hnědé uhlí. Ta černé uhlí splní ty limity velice přísné, ta norma přišla z USA a v současné době je to problém všech elektráren v České republice. Takže kdyby všichni dělali tyto zásadní rozhodnutí, že jsme zásadně proti tomu, tak vlastně si nedovedu představit energetický průmysl v České republice. Takhle razantně, já třeba pro takovéhle usnesení, které teďka právě bylo navrženo ze strany Jirky, teda nesouhlasím. Myslím si, že jsem si o tom něco načetl a není to možný brát takhle kategoricky. V žádném případě, protože to například elektrárnu Chvaletice už řeší zase další úřad, a to je Ostrava. Jo? Jestliže to takhle dopadne, tak si to budou zase všichni podávat jako ping-pong, něco jako ve stavebním řízení. Tak, děkuji za stanovisko. Prosím, pana náměstka Bělobrádka. Děkuji. Tak jenom k tomu vysvětlení v Pardubicích, to bylo trošku jiné, protože oni řekli, jsme podjatí, ale tohle si myslíme. Takže to bylo od nich takové velmi vtipné řešení, kdy vlastně dali od toho ruce pryč, protože řekli, že jsou podjatí a že oni o tom jako rozhodovat ani nebudou. Každopádně já bych spíše navrhl to, abychom to navržené usnesení nepřijali, protože myslím, že bychom neměli předjímat právě proto, abychom rozhodli zodpovědně a abych já vám mohl potom, když eventuálně předložit nějaký návrh, včetně dat, protože věřím, že většina z vás prostě do detailu tu situaci nezná, ani si nemohla nastudovat, tak bychom připravili materiál, počkali bychom na to, jakým způsobem proběhne eventuálně to ústní jednání, po případě, pokud by se to nestihlo, že tam jsou i nějaké termíny, tak bych to připravil dopředu s tím, že samozřejmě to naše vyjádření se nějakým způsobem blíží. Každopádně bych považoval za nekorektní teď hlasovat o něčem, k čemu nebyl žádný materiál, kde nemáme v podstatě žádná data, která si nemůžete ani nastudovat. Samozřejmě to, co říkal kolega Uchytil, je pravda, protože pokud mám dobré informace, tak téměř každá, nebo snad každá elektrárna, která u nás spaluje hnědé uhlí, prostě není schopna splnit tyto limity, obzvláště u rtuti, a to i z toho důvodu, že neexistuje v podstatě žádná obecně použitelná technologie, která by se dala použít, a musí to být přesně na ten, že každé to hnědé uhlí je trošku jiné, a tak dále. Má to prostě i svoje technické záležitosti. Já tomu rozumím, konečně nemyslím si, že je tady někdo, kdo by chtěl, aby se zhoršovalo životní prostředí v Královéhradeckém kraji. Myslím si, že bychom si naopak všichni přáli, aby se zlepšovalo, ale také je potřeba si říct, jak to bude vypadat potom s tou bilancí, což já ještě teďka vám zodpovědně říct nemůžu, protože jak se to projeví eventuálně do ceny tepla, pokud by skutečně přešli na jinou technologii, to, což samozřejmě je technicky možné poměrně rychle přejít na plyn, ale má to další konsekvence. Jinak, co vím, tak z toho, co jsem si zjišťoval i od provozovatelů, tak tady i probíhaly některé názory, že tady spaluje křetínského východoněmecké nekvalitní uhlí, tak mě bylo řečeno od nich, že tomu tak není, že spalují zásadním způsobem to české, ale to není nic na obranu. Jen chci říct, že těch
ještě ne všechno jsme i stihli si ověřit a ne všechno jsme dokázali za tu dobu promyslet. Každopádně já bych se také jako občan určitě přimlouval za to, aby tady nebyly žádné zdroje znečištění. To určitě ano. A čím dřív skončí, tím lépe. Já si třeba myslím, a nehlasoval jsem pro zákon, novelu zákona o odpadech, protože myslím, že je málo ambiciózní, že měl být daleko větší a mohl bych pokračovat daleko ambicióznější. Nicméně já osobně bych navrhl, aby zastupitelstvo eventuálně, pokud tak uznáte za vhodné, mě zaúkoloval, abych připravil do dalšího zastupitelstva materiál. Po případě, pokud to naše vyjádření bude, tak samozřejmě rozumím tomu, že je tady snaha nás všech, aby se životní prostředí nejen nezhoršovalo, což v tomhle případě nepřichází v úvahu, protože tam nedojde k zhoršení, ale naopak, aby docházelo k zlepšení, a to i v těchto parametrech. Já třeba teď nejsem schopen úplně zareagovat z hlavy na to, jestli to je trojnásobek nebo není, jak říkal pan kolega Štěpán. To z hlavy skutečně nedokážu, protože ta čísla úplně přesně v hlavě nemám. Ten bod tady nebyl zařazen. Tak, děkuji za vysvětlení, které podporuji. Prosím, Ivan Adamec. Já jsem chtěl říct, že také podporuji návrh pana náměstka hejtmana v tom, že by se mělo postupovat takto, protože jakékoliv striktní vyjádření v tuto chvíli bez dat podle mě není dobře, protože když řekneme A, musíme říct B. A tady ten boj o omezení prostě uhlíkové energetiky, já to chápu jako ideologický souboj v řadě případů, a kdy teda kolikrát končí zdravý rozum, nemyslím si, že to je tenhle případ, a kdy prostě ty argumenty, které se používají vis uhlí třetinského a podobně, prostě a řada těch dalších argumentů prostě nepřispívá té problematice. Jsme průmyslová země, která vlastně na té uhlíkové energetice je založena, a pro nás bude velmi obtížné udělat ten přechod tak, aby prostě ty náklady vlastně ten náš průmysl nezničily. A tady se jedná podle mě o teplárnu ještě navíc. To znamená, pokud řekneme, že si nepřejeme tuhle technologii, tak se musíme zeptat, jak se prostě vyšplhá cena tepla pro občany tady Hradce, jo, protože a Pardubic teda, protože to oni, pokud vím, tak oni zásobují teplem ještě, takže jako vždycky je potřeba říkat ty věci s obou pohledů. Mně by se taky líbilo, kdyby jsme to zašmykli, ale musím se s tím vědět, že ta náhrada prostě bude v takových cenových relací pro uživatele, jak té elektřiny, tak toho tepla, že prostě to všichni uneseme a budeme si říkat, že to je ten správný směr. Pokud to bude tak, že to bude náraz cenový, ekonomický prostě nákladový šok, tak podle mě nepomůže ničemu. Tak, děkuji. Prosím, další do diskuze zastupitel Štěpán, prosím. Já bych chtěl říci, že samozřejmě jsou tady firmy typu polostátní ČES, který k tomu přistupuje trochu jinak než EOP. To, že tady ty limity budou zpřísněny, je zcela patrné pouze na tom, jak se ty jednotlivé ekonomické subjekty k tomu staví. Jinými slovy, já nechci, abychom tady byli jako občané Královéckého kraje a krajského města v podstatě rukojmími ekonomických zájmů některých firm a ještě tomu se dokonce napomáhali. Bude určitě velmi dobře, pokud pan náměstek řekne, dokdy máme termín se vyjádřit, tedy a v té souvislosti, aby ať už rada nebo zastupitelstvo, na zastupitelstvu by to mělo být prezentováno, jaké je naše stanovisko k celé té problematice, nejen z hlediska vyjádření nás jako účastníka, což nám umožnilo Ministerstvo životního prostředí. A zároveň tedy cítím, že tady není vůle pro tento bod a ten návrh usnesení takto odhlasovat, tedy já ho stahuji, ale zároveň na základě bodu, který bude zařazen na další zastupitelstvo, bych byl velmi rád, abychom v té diskuzi za prvé pokračovali a za druhé, abychom věděli, kdy ten termín, do kterého si máme my vyjádřit, kdy je, aby nebyl například zítra nebo už dokonce nebyl propadlý. Poté by ta debata byla trošku směšná. Děkuju. Tak děkuji, prosím další do diskuze, Pavel Bělobrádek. Já se když tak zeptám pana doktora inženýra Veselého, do kterého termínu se máme vyjádřit jako kraj. Tak dobrý den, pane hejtmane, dobrý den, vážení
zastupitelé, v podstatě ten termín v tuto chvíli není daný, protože teprve 8.3. Ministerstvo životního prostředí přesunulo vlastně tu problematiku, respektive to řešení na krajský úřad kraje Vysočina z Pardubického kraje, čili v tuto chvíli neznáme ten termín. Nicméně, je tak, jak řekl pan náměstek, požádali jsme o účast na ústním jednání, což je ze zákona povinnost pro ten úřad, aby to zúřadoval. Čili v tuto chvíli čekáme na akt ze strany Vysočiny. Tak děkuji za vysvětlení. Prosím, ještě Jiří Štěpán se hlásí. Ano. Děkuji. Já bych ten návrh modifikoval, abychom tady do příštího, na příští jednání zastupitelstva bod s názvem, například s názvem informace o stanovisku Královského kraje ve věci žádosti elektrárny Opatovice AS o udělení výjimky z emisních limitů oxidu dusíku a síry zařadili na další jednání zastupitelstva Královského kraje, by byly prezentovány stanovisko vedení kraje a samozřejmě náš postup k tomuto, abychom tedy nebyli o dvě nebo více koňských dalek pozadu o za Pardubickým krajem, protože se nás to týká minimálně stejně, respektive více z hlediska spadu tohoto nebezpečného odpadu na náš kraj. Děkuji. Dobře, já myslím, že smysl toho usnesení případného jsme pochopili, a opak zopakuji. Ještě Pavel Bilobrádek, náměstek, prosím. Ano, já s tím souhlasím. Mohu vám slíbit, že na příští zasedání zařadíme takovýto bod, i kdyby to byla jenom průběžná nějaká informace, a samozřejmě bychom vám připravili především nějaký materiál, nad kterým se potom můžeme aspoň nějak bavit. Já jsem se spojil i se zástupci elektrárny a ptal jsem se jich na to, co říkal kolega Adamec, to znamená, ptal jsem se, jestli mají vyčíslené finanční dopady na zdražení potom tepla v této aglomeraci, oni řekli, že toho nejsou ani schopni zatím udělat, protože s tím ani není moc velká zkušenost, protože to není úplně jasné, to je jedna věc. A druhá věc je, že já nemám teda informace, že jsou tady nějaké elektrárny, které si nepožádali o ty výjimky. Pokud to bylo čest, tak se rád s tím seznámím, ale ty informace nemám. Ale to zjistím a dal bych to i do toho materiálu, takže půjde materiál nejdříve na radu a potom půjde i tak, abychom se domluvili na nějaké pozici, co se týká rady. A potom samozřejmě ten materiál půjde vám a potom bychom ho dali na další zastupitelstvo. Pokud k tomu chcete přijmout usnesení, tak já se tomu samozřejmě nebráním, to je v pořádku. Jinak deklaruji, že to tak bude. Tak, děkuji. Já se jenom zeptám ještě Jirky jednou, jestli postřehl, že jsme se bavili, by to byla průběžná informace, jo? Protože tady ty termíny byly naznačeny, že netušíme, kdy bude ústní jednání a takové další věci. V případě, že to bylo aktuální, tak samozřejmě. Dobře, fajn. Tak jo, tak máme tady, uzavírám diskuzi, prosím, poprosím návrhovou komisi o seznámení s tím usnesením v rámci diskuze a smyslu toho, co tady bylo řečeno na závěr. Tak za návrhovou komisi navrhujeme tedy předložení usnesení, které by znělo, že je uloženo druhému náměstkovi hejtmana, panu Bělobrátkovi, do příštího zastupitelstva kraje připravit a předložit materiál ve věci udělení výjimky z emisních limitů pro elektrárnu Opatovice AS. Tak, materiál. Tak děkuji. Prosím ještě navrhovatele, jestli má k tomu připomínku. V tom smyslu, co jsme se bavili, tady souhlas a děkuji návrhové komisi. Také děkuji. Prosím, jenom připomínám, že projednáváme bod číslo 77, který byl předřazen před bod 15. Také jsme to schválili programu, usnesení tady zaznělo. Když to řeknu zjednodušeně, budeme se k tomuto problému vracet nadále při další zasedání zastupitelstva do nějakého konečného rezime za Královéčský kraj. Prosím o hlasování v sále zastupitelů, kdo je pro, proti, kdo se zdrží případně. Všichni přítomní, 42 v sále byli pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. A Dana Kracíková, prosím. Hlasuji pro. Děkuji, 43, konstatuji, že bod číslo 77 jsme schválili, tak jak tady zaznělo v návrhu usnesení. Pokračujeme bodem číslo 15. Bod číslo 15 je dodatek číslo 10 ke smlouvě o poskytování služeb obecného hospodářského zájmu se zoologickou zahradou Dvůr Králové.
Je to vlastně jenom přesměrování schválených finančních prostředků v rámci zoologické zahrady, kdy původní 4,5 milionu bylo určeno na pavilon Hrochu, přitom se ukázalo, že ty náklady by byly daleko větší, než kolik bylo schváleno, takže došlo k rozhodnutí, že nakonec tento pavilon bude upraven za podstatně menší peníze dočasně, než se seženou finanční prostředky na celkovou rekonstrukci, která byla původně zamýšlena. A ten zbytek peněz, který vlastně nebyl použit k této realizaci, byl přemostěn na rekonstrukci mostu, pavilon Africká savana a karanténní zařízení. To znamená, jedná se pouze o přesun peněz v rámci schváleného rozpočtu. K zoologické zahradě bych ještě, když dovolí pan hejtman, ještě mimo soutěž, když už to máme otevřeno, vyšel článek, že budeme nuceni vystřílet nebo utratit zvířata v rámci zoologických zahrad. Já jsem přesvědčen, že ten nadpis byl trošku zbulvarizován. Každopádně, co se týká Královéhradecké zoologické zahrady, tam má to štěstí, že jsme jim v podstatě vlastníkem, takže v tomhle případě, když vypadly příjmy za první pololetí, bylo to přes 13 milionů korun díky covidu, o který nás v podstatě požádala zoologická zahrada, přesně to bylo 13,43 milionů korun, tak jsme ji ho schválili. To znamená, že zoologická si s tím poradila. My už jsme v radě měli materiál, který o hospodaření v podstatě za minulý rok hovoří detailně za celý rok. Na další pololetí ani nežádají další kompenzaci, protože si s tím poradili. Ty ztráty na příjmech jsou samozřejmě jak ze vstupného, tak i z té doplňkové činnosti, ubytování, restaurace a podobně. Na druhou stranu se podařilo, a to bych chtěl občanům poděkovat, zvýšit solidaritu, kdy například příspěvky dobrovolníků, dárců, mecenášů na krmení zvířat se navýšily oproti minulým letům, takže šly tam i ty položky trochu proti sobě. To, oč šlo primárně v tom článku, je to, že i zoologické zahrady by si zasloužily určitou kompenzaci ze státního rozpočtu, tím pádem především z Ministerstva životního prostředí, které v zásadě tohle má ve své gesci, zoologické zahrady, protože zřizovatelé jsou různí a mají různé možnosti potom eventuálně získávat finanční prostředky na nějaké překlenování, jsou v různé ekonomické kondici. Nám zoologická zahrada v posledních letech měla kladná čísla. To znamená, že z tohohle hlediska tady v Královéhradecké zoologické zahradě v Safari skutečně nehrozí, že bychom museli zahájit decimaci zvířat a podobně. Každopádně uvidíme, jak dlouho ještě celá situace s covidem bude vypadat. Já jsem přesvědčen, že my jako krajští zastupitelé bychom měli, a konečně jsme tady i zástupci v parlamentu, tlačit na to, aby, a to i přes eventuální asociaci krajů, aby skutečně Ministerstvo životního prostředí poskytlo finanční kompenzaci i zoologickým zahradám, tak aby nemuseli nějakým radikálním způsobem snižovat stavy zvířat, po případě, aby nemuseli prostě opustit to, co vlastně je jejich smyslem, to znamená ta chovatelská a záchrana práce u těchto druhů živočichů. Děkuji panu náměstkovi za úvodní slovo a doplňující informaci, která znamenala, že máme v zástupu přihlášený pouze jednu zastupitelku. Prosím. Tak jo, dobrý den. Já jsem chtěla doplnit jenom ke gesci životního prostředí a zemědělství, že tyto body 15, 16, 18, 19, 20 byly projednány ve výboru a doporučení zastupitelům ke schválení. Bod číslo 17, jelikož je to dlouhodobý projekt. Tak, děkuji za doplňující informaci předsedkyni výboru. Do diskuze se nikdo další nehlásí, dovolím si nechat hlasovat o bodu číslo 15. Kdo je pro, proti, kdo se zdrží v sále zastupitelstva? Pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. A prosím, Dana Kracíková. Hlasuji pro. Děkuji, 39 pro. Konstatuji, že tento bod byl schválen. Pokračujeme bodem číslo 16. Prosím, Pavle.
Bod číslo 16 je aktualizace plánu rozvoje vodovodů a kanalizací Královéhradeckého kraje, ke kterému pravidelně dochází. Je to dokument v podstatě náš interní, kterým si zadáváme jakýsi výhled, jak bychom měli dál pokračovat. To znamená tam, kde je to nutné, kde je potřeba i vzhledem k podkladům od vlastníků a provozovatelů vodovodu a kanalizací, jakým způsobem postupovat dál. Je zpracován v časových prazích rok 2020-2025 a s výhledem na 2030, přičemž ocenění investičních akcí je prováděno podle metodického pokynu Ministerstva zemědělství. Co se týká finančních prostředků, ono už to tady zaznělo při schvalování rozpočtu, my jsme ze zákona povinni peníze, které máme z poplatku za čerpání podzemních vod, reinvestovat tímto směrem, to znamená, nemohou být v zásadě, jsou obarveny a nedají se přesunout někam jinam. Takže dříve to bylo tak, že buď se používaly pouze tyto peníze, po případě v dobách tučných se i přidávaly nějaké peníze, tak aby ta kanalizace a vodovody pokračovaly dál. Takže je to materiál, který je poměrně podrobně zpracován, tak aby docházelo k systémovému řešení v rámci celého kraje. Děkuji za úvodní slovo, otevírám diskuzi. Do které se nikdo nehlásí, uzavírám, nechám hlasovat. Prosím o bodu číslo 16, kdo je pro, proti, kdo se zdrží. V sále zastupitelstva pro 37, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. A prosím, Dana Kracíková. Jsem pro. Děkuji, 38 pro, tento bod byl schválen. Pokračujeme dalším bodem. Jestli znáte projekt Čistá obec, čisté město, čistý kraj, spolu podílí se na něm jak Královéhradecký kraj, tak i firmy, které se svozem likvidací odpadů zabývají, s tím, že vzhledem k covidové situaci a dramatickým propadům na straně příjmů jsme po jednání se všemi partnery přikročili pokrácení některých částek, tak abychom co nejefektivněji využili peníze, které máme k dispozici vzhledem k pokrácenému rozpočtu. Podíl Královéhradeckého kraje pro letošní rok je 520 tisíc korun, což je polovina částky, kterou jsme dávali v letech třech předcházejících, ale je to samozřejmě i dohoda o tom, jak se budou spolu podílet i ty firmy. To znamená, nakonec jsme tímhle způsobem přistoupili k celé situaci. Některé věci jsme pokrátili více, některé méně podle toho, jak byla závažná. Takže vám to předkládáme nyní v této upravené formě. Jinak mohu říct, že připravujeme na úřadu určitou inovaci celého tohoto projektu, který by si po několika letech zasloužil i určité změny, takže to se připravuje na další období. Děkuji za úvodní slovo, prosím, otevírám diskuzi. Nikdo se nehlásí, uzavírám a nechám hlasovat, kdo je pro schválení bodu číslo 17, kdo je pro, proti, kdo se zdrží případně v sále zastupitelstva. V sále pro 36, nikdo nebyl proti, nikdo se zdržel a ptám se Dany Kracíkové, prosím. Jsem pro. Děkuji, 37 pro, tento bod byl schválen. Pokračujeme bodem 18. Jedná se o korekci uznatelných nákladů u obce Lovčice. Oni v podstatě požádali o korekci celkové částky uznatelných nákladů, protože tam došlo k chybě a v podstatě oni se stali plátci DPH, což oni předtím v podstatě nebyli, to znamená, došlo tam k tomuto posunu, to znamená, jedná se o nápravu zjištěné chyby, tak, aby se vyhnuli očekávanému krácení dotace. A na základě projednání této záležitosti je navrženo provést korekci tak, aby celá akce mohla proběhnout bez toho, aniž by přišla obec o peníze. Díky této administrativní chybě. Děkuji. A prosím, otevírám diskuzi k tomu. Nikdo se nehlásí. Hlasujeme o tomto bodu. Kdo je pro schválení? Pro, proti, kdo se zdrží případně?
sále pro 36, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel a ptám se Dany Kracíkovi. Jsem pro. Děkuji, 37 pro, tento bod byl schválen. Děkuji, pokračujeme dalším bodem. V bodě 19 obec Vysokov požádala o změnu termínu realizace vodohospodářského projektu. Vzhledem ke covidu i k tomu, že bylo zdlouhavé jednání s vlastníky pozemků, přes které je plánovaná kanalizace, tak požádali o prodloužení termínu. Děkuji, prosím. Diskuze k tomuto bodu není. Uzavírám a hlasujeme o bodu číslo 19. Kdo je pro, proti, kdo se případně zdrží? V sále pro 36, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel a ptám se Dany Kracíkovi o stanovisko. Jsem pro. Děkuji, 37 pro, tento bod byl schválen. Tak a poslední bod v této gesci. Pro změnu, změna termínu realizace projektu obce Těchlovice, tam došlo k tomu, že bylo opět požádáno o prodloužení termínu, stavební práce byly spožděny díky nepříznivému počasí a pandemii. Děkuji. Prosím, otevírám diskuzi k tomuto bodu, do které se nikdo nehlásí. Uzavírám a hlasujeme o bodu číslo 20. Kdo je pro, proti, kdo se případně zdrží? V sále pro 35. Nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. A ptám se Dany Kracíkovi. Prosím. Jsem pro. Děkuji, 36 pro, tento bod byl schválen. Děkuji panu náměstkovi.